Rada by som vás privítala na tomto konzultačnom stretnutí riešiteľov niektorých vybraných projektov, ktoré sa zaoberajú adaptáciami a dopadom klimatickej zmeny na hlavné mesto Praha. Prosila by som pana riaditeľa odboru ochrany prostredia, pana doktora Kijovského, o stručné úvodné slovo. Ďakujem. Dámy a pánové, vážení kolegové, já bych vás chtěl přivítat jménem nejenom odboru ochrany prostředí, ale jménem celé gesce životního prostředí, která spadá pod pana náměstka Petra Hlubučka a vlastně jménem celého hlavního města. A chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přijali toto pozvání, za to, že pracujete na svých projektech a za to, že sdílíte své poznatky mezi sebou, nebo minimálně dneska je sdílet budete. Chtěl bych taky poděkovat, nebo moje díky patří taky Márii Kazmukové za to, že toto setkání zorganizovala, a v neposlední řadě mé díky patří také technickému zázemí, že jaksi mírně odvedlo pozornost od mého vystoupení nějakým jiným směrem, takže všechno se vyvíjí naprosto, naprosto skvěle. Proč tolikeré díky? Protože adaptace je nejstarší klimatická politika na území Prahy nebo vůbec tedy v pražském diskurzu, a protože brala pod křídla projekty ve svém počátku, projekty, které už běžely, kterým se ani na počátku neříkalo, že jsou to adaptační projekty, teprve se adaptačními staly díky adaptační strategii. A protože vlastně tady máme nové velké téma jako toho klimatického plánu, kde vlastně tou vlajkovou lodí samozřejmě je mitigace, která prostě je nejkontroverznější z hlediska nálad veřejnosti, je nejkontroverznější z hlediska vyrovnanosti rozpočtů. Víme, že samozřejmě tím cílem je, aby ta mitigační opatření, že jo, nebo aby celá ta mitigační politika, která má samozřejmě za úkol zamést tu nehoráznou uhlíkovou stopu po nás, aby v nějaké budoucnosti byla finančně udržitelná, aby prostě nám nezrujnovala životní úroveň, ale nedělíme si iluze, samozřejmě ten výkop bude stát spoustu peněz a spoustu kontroverzí. A navíc samozřejmě ta mitigace jako nese tu hlavní zodpovědnost právě za ten uhlíkový úklid. To znamená, že ono by se jako mohlo zdát, že jako adaptace je nezajímavá, že vlastně všechno běží, prostě tak trošku jako se vytratila z toho soustředěného fokusu těch nasvětlených ramp. Tak proto si právě myslím a proto jsem vděčný za to, že takovéto setkání probíhá a že se tady bude nějakým způsobem teda odvíjet, že nepolevujete ve své činnosti. Když jsem se díval na ten program, který bych si bohužel teda rád užil s vámi, ale neužiju, tak samozřejmě mě tady zaujalo spoustu bodů a hlavně jsem si říkal, že možná pro příště by bylo zajímavé dostat na takové jednání třeba s někoho z urbanistických kruhů, ať by to bylo z IPRu, nebo od pana náměstka Hlaváčka, nebo třeba úplně mimo městské struktury. A nemuselo by to být jakoby pro začátek úplně vyhraněný jako oponent tady těch myšlenek, ale zase ani ne někdo, kdo už je dopředu přesvědčený, aby prostě ta debata byla živá, aby prostě si ta lehce oponující strana něco i odnesla, ne se třeba jenom zasekla. Zkrátka myslím si, že by to byl takový dobrý podnět třeba pro nějaké dalších takových setkání, kdyby se nám podařilo někoho takového získat, kdo by nám do toho tak jako mírně jako házel vidle, ale zase nás úplně neparalizoval. Jako. A sám třeba potom šířil po světě to, co prostě se tady dozví. Tak to je jenom můj drobný návrh, tady už čas mě pohání a to je dobře. Samozřejmě mluvíme o adaptaci, tak to jenom se vracíme k tomu, co jsem tady naznačil na začátku, že to je nejstarší klimatická politika města a první. A ta adaptační strategie byla hotová v roce 2017, měli jsme implementační plán 18-19, teď máme implementační plán 2024, protože ta adaptační strategie byla v hrubých rysech hotová vlastně už v roce 2016, vznikala poměrně
rychle, tak teď to nechce poslouchat, to je zajímavý. Šipkou doprava doleva nebo tak, protože vlastně ta adaptační strategie vlastně v těch hrubých rysech má už za sebou 5 let života. Když to budu počítat od toho draftu, tak samozřejmě je potřeba i nějakým způsobem aktualizovat, je potřeba trošku si provést nějakou inventuru toho, jaká opatření fungují, jaká nefungují, ať už mluvíme o těch realizovaných, anebo třeba o těch modelovaných. Takže z tohoto důvodu vlastně vaše práce nebo práce na vašich projektech je mimořádně důležitá právě pro celý tento proces aktualizace adaptační strategie, abychom zkrátka neustrnuli někde prostě v minulém čase a jenom se neplácali po zádech, že jsme to na začátku dobře vymysleli a teď už můžeme jít na pivo. Takže ano, vyhodnocování je velmi důležité a tak téměř na závěr, já to nechám na vás, ty posuny, vy to zvládáte líp, než já tady s tím zařízením, jestli můžeme poskočit, tak na závěr bych vám tady ukázal nějakou jednu praktickou, nikoliv tedy modelovanou záležitost a to jsou takové inovativní postupy ve výsadbě drobných jakých mini lesíků uvnitř urbanizovaných struktur, které by mohly nějakým způsobem pozitivně ovlivňovat mikroklima ve svém blízkém nebo bezprostředním okolí a pro které není potřeba taková složitá logistická, finanční a projektová příprava jako pro zakládání velkých lesních celků třeba někde na periferii. Tady je příklad takového školního lesíku v areálu základní školy Verichova. Nějakým způsobem to podpořil i odbor ochrany prostředí. A samozřejmě budete se na to chtít zeptat, tak to se ptejte, ale to vám potom mnohem víc řekne paní inženýrka Kazmuková, která byla jakýmsi hnacím motorem tohoto nápadu, takže u ní hledejte odpovědi na všechny otázky, nikoliv u mě. A tím bych asi uzavřel přehlídku jalových řečí a popřál bych vám pracovně plodný den se spoustou dobře sdílených informací a možná i nějakých nápadů na novou práci nebo případně i spolupráci. Takže děkuji a pro tuto chvíli se loučím. Ďakujem pánovi riaditeľovi za to úvodné slovo. Takže teraz by sme mohli už pristúpiť k nášmu programu. A dovolte, aby som pozvala pana docenta Halenku, aby urobil svoju prvú prednášku. Ešte k tomu Timeless Forest sa v kuloároch a vzájomnej diskuzii vrátime. To je len poznámka. Já děkuji za slovo a i za příležitost tady, jak si otevřít teda odbornou část toho našeho setkání. Já ještě, než to teda naběhne, tak bych se jenom vrátil několika slovy, no výborně to naběhlo, k tomu, co tady řekl pan ředitel. Můžu asi říct za všechny, že my na těch projektech pro Prahu pracujeme rádi a není důvodem jediným jenom to, že teda jako některé ty projekty, zvláště v operačním v rámci toho programu Praha polorůstu, byly jako i docela dobře financovány. Já v tom vidím jako docela velmi dobrou příležitost, jak skutečně, jak si ty poznatky z té vědy dostat do praxe a pokud je o ta setkávání, já pamatuju, že v rámci třeba i projektu operačního programu spolupráce ve střední Evropě, v rámci toho projektu, co jsme měli, že jo, pro Arbenheat Island a i jiných příležitostech, docházelo k setkáním na IPRu právě, které byly docela podnětné a tam ta komunikace s těmi architekty a s těmi odborníky na tu urbanizaci, k tomu skutečně docházelo. Mária mě požádala, abych teda tady něco řekl o, řekněme, naší nové aktivitě, která se vyvinula tak nějak právě na vlastně půdorysu některých těch projektů v rámci operačního programu Praha polorůstu a i teda toho našeho hlavního posledního Urbi Pragenzi, o kterým jsem mluvil už při řadě příležitostí dřív a naposledy vlastně v létě na vodohospodářském ústavu při tom posledním setkání. Takže pár slov. Samozřejmě musím uvést, že na tom projektu Urbi Pragenzi jsme pracovali nejenom s týmem na naší katedře, to je na Matematicko-fyzikální fakultě, katedře
fyziky atmosféry, ale spolupracovala tam i teda další dvě instituce, to je Ústav akademie, Ústav pro informatiku, Akademie věd České republiky a Český hydrometeorologický ústav. Tak a já teda si tady dovolím, já myslím, že tu motivaci můžu asi, to tady všichni víme, proč jsou města zajímavá, samozřejmě s tím, jak stoupe populace ve městech a i počet těch, řekněme, velkých měst, jak nám roste. V Evropě ve světě ta čísla jsou už docela skutečně hodně vysoká, v Evropě ještě větší a u nás v zásadě podobné jako v Evropě. Takže, a to je to důležité, co já si myslím, že je potřeba z toho odvést, že vlastně podstatné důsledky těch všelijakých procesů a klimatické změny zvlášť se odehrávají vlastně prostřednictvím městského prostředí většinově prostě na tu celkovou populaci a zvlášť některé ty projevy, jako jsou extrémní horký vlny například, tak jsou výrazně prostě posíleny tím městským prostředím. Projekt Urby Pragenzy, který jsem tady už zmínil, to byl projekt, který si kladl za cíl urbanizovat předpověď počasí. To tím urbanizováním myslíme to, že skutečně předpověď, respektive teda dneska se dělá předpověď samozřejmě modelovými simulacemi, které ovšem nevždy tu urbanizaci správně zahrnují. A my jsme ukázali v rámci toho projektu, respektive už v některých pokusech předtím, že ta urbanizace té předpovědi skutečně hraje velkou roli, zvlášť za těch některých situací, jako jsou ty horké vlny, což ukážu za chvíli, a že tudíž má smysl tu urbanizaci do těch předpovědních modelů dostat. Mimochodem v ČHMu, v předpovědním modelu Aladin, o kterým možná jste slyšeli a jehož výsledky vidíte celkem pravidelně v televizi, v relacích o počasí, tak tam vlastně urbanizace dneska v tuhle chvíli ještě není. A na to samozřejmě navazuje urbanizace předpovědí kvality ovzduší a další věci jako urbanizace scénářů klimatické změny a podobně, včetně, řekněme, potom i nějakých mikroměřítkových simulací, nějakých hotspotů, že jo, konkrétních křižovatek, oblastí, náměstí a tak dále, pražských částí. Tak, tady na tom obrázku je vidět jedna taková ukázka horké vlny. Já teda to tady moc, nevím, jak moc je to vidět, ale tady vidíte Prahu Klementinum a tady jsou, řekněme, ostatní okolní stanice. A vidíte, že tady prostě za jistých horkých vln skutečně dochází k výraznému efektu tepelného ostrova města, zvláště v nočních a ranních hodinách, kde prostě ta minima jsou mnohem často až tady v tom případě například o 5 stupňů zhruba větší než v tom okolí. A to už je v létě v té horké vlně jako docela velký rozdíl, protože prostě si nevyvětráte v noci a lidi tím trpí samozřejmě. Tady to jsou jenom základní principy, k čemu dochází v tom městě, to tady nebudu příliš rozebírat, ale to jsou všechno ty procesy, které právě je potřeba, aby v těch modelech byly zahrnuty, aby tam prostě tyhle ty interakce všechny byly správně jaksi pochyceny. No a v tom dnešním trendu simulací k vysokému rozlišení je velmi elementární to, že prostě Praha už skutečně zaujme, řekněme, nějaké i v tom ne tak jemném rozlišení, které se používá dneska třeba právě v regionálních klimatických modelech, 10x10 kilometrů boxy, že jo, tak vidíte, že tam už Praha hraje relativně významnou roli a když se potom jde do těch předpovědních rozlišení 1-2 kilometrů, no tak samozřejmě už dokážete rozlišit v zásadě i tu Prahu a na některých našich výsledcích, které jak si produkujeme na portálu Libuše, na předpovědním portálu projektu Urby Pragenzy, který jak si dále zachováváme, tak tam je to skutečně i v té struktuře města vidět. Samozřejmě musí to být podloženo náležitými daty, prostě o tom městě, o různých charakteristikách povrchů a podobně, což v rámci toho projektu Urby Pragenzy skutečně taky bylo dosaženo. Tady je jenom taková letmá připomínka toho předpovědního portálu Libuše. No a tady jsou některé jenom velmi stručně ukázky. To je ta vlna horká s tím tepelným ostrovem města, jak teda je v datech a tady tohle je v datech a tadyhle na tom horním obrázku je simulace, jak to ten model umí prostě pro centrum města
a pro okolí. Takže vidíte, že ten model, skutečně, že to dává smysl, že ten model to umí prostě v těch konkrétních situacích velmi dobře reprodukovat. No a v klimatickém pohledu tady to ukazuje, jak si tady ten levá část, to je pro Prahu, ta pravá část je pro Budapešť a tady vidíte v létě různé experimenty pro různé parametrizace, tím nebudu obtěžovat, ale tadyhle červeně jsou jaksi noční teploty a vidíte, že v tom chvostu toho rozložení těch teplot, to jsou intenzity toho tepelného ostrova tady v těch ve stupních, tak vidíte, že v tom chvostu těch horkých vln skutečně prostě i v tom klimatickém měřítku a to v tom hrubém rozlišení 10 kilometrů, ty modely dokážou skutečně ten chvost toho, ty intenzity 4-5 stupňů přehřátí toho města dobře ukázat. Takže i v tom klimatickém módu to dává smysl. Tak a shrnutí, já myslím, že to už jsem tady o tom mluvil, takže shrnovat to příliš nebudu. V té prezentaci to budete mít a přejdu k tomu, o co jsem byl taky požádán, a to je tu prezentaci aktivity, která vlastně na půdě toho Urbi Pragenzi projektu vznikla. My jsme dlouhodobě spolupracujeme s aktivitou Cordex, kterou za chvilinku představím, a na půdě prostě Eurocordexu, to je té evropské části, jsme nějakou dobu prezentovali ty výsledky právě těch simulací v tom klimatickém módu, v tom regionálním klimatickém modelu, s kterým jsme jaksi u nás počítali, a prostě podařilo se nám tam prosadit a samozřejmě ve spolupráci s dalšími skutečně v rámci naprosto teda světového mezinárodního jaksi hnutí nebo aktivity toho Cordexu, což je část, hned to ukážu, to je část jaksi světového programu pro klimatickou změnu, World Climate Research Program, a v té první fázi cílem té aktivity Cordex bylo poskytnout jaksi s vyšším rozlišením scénáře klimatické změny a vůbec prostě důsledky klimatické změny v těch obydlených částech, to znamená na kontinentech. Jinými slovy, přejít od těch globálních modelů s hrubým rozlišením do, řekněme, právě toho rozlišení pro Evropu, teda těch zhruba 10 kilometrů s downscalingem prostě těch informací z globálních modelů. A v rámci druhé fáze, která už spolupracovala i teda s projektem srovnání modelů, který byl základem poslední hodnotící zprávy IPCC AR6, to je CEMIP6, jeho struktura je tady a ta aktivita Cordex tam byla jaksi zaháčkována. A vedle těch jaksi zase v té filozofii základní toho Cordexu, v té původní, provést jaksi znova klást důraz na ten downscaling pro z těch globálních modelů do vysokého rozlišení pro jednotlivé kontinenty. Tam byla i, jaksi se objevila aktivita takzvaných flagship pilot studies, což jsou takové jaksi případové studie, by se dalo říct, pro různé efekty a pro různé procesy a různé další zpřesnění toho regionálního klimatického modelování, které se v rámci té aktivity děje. A tady je vyjmenována řada těch flagship pilot study, ta naše urbanizace tam ještě není, tady na tom slajdu, ale tady vidíte, ono, ty aktivity, ten Cordex si klade některé cíle konkrétní, kde je potřeba skutečně posunout trošku to poznání, a řada z nich se shoduje s některými těmi strategickými cíly, které jsou definovány, a tady jsou, řekněme, některé aktivity, kterými se toho doceluje. Čili to je jenom taková stručná informace o těch flagship pilot study, no a tady je ta konkrétní naše, která se nám teda podařila prosadit a kterou v tuhle chvíli už řešíme. Koordinujeme to
U nás na katedře, teda konkrétně já, s jednou kolegyní z Hamburku, z Centra klimatických služeb. A jaksi těmi hlavními cíly je skutečně porozumět a nějak unifikovat to, jaksi tuto zahrnutí urbanizace do regionálních klimatických modelů, které jsou dneska velmi významným výstupem a velmi významně se používají právě pro odhad těch důsledků klimatické změny, což samozřejmě v tom vysokém rozlišení je dobrý podklad právě i pro ta adaptační opatření. Takže my v rámci toho chceme zaprvé teda udělat nějaký přehled těch studií, které jsou doposud k dispozici, a plánujeme provést koordinovaný experiment, protože v rámci toho kordexu, jaksi tam je důraz na to, aby skutečně ta informace byla robustní, to znamená, aby byla založena na skutečně ansámblu nebo skupině prostě simulací, v kterých se to může studovat jaksi hromadně a skutečně zjistit, jak validní, jak robustní ta informace je, s tím, že v další fázi by tam potom mělo i dojít k jaksi zapojení i chemických transportních modelů, protože všichni víme, že jaksi urbanizace je se znečištěním atmosféry velmi, velmi spojená. No a samozřejmě do hry by mohly vstoupit i nějaké scénáře jaksi vývoje urbanizace v těch jednotlivých městech nebo obecně v nějakém tom městě. Asi se nedá předpokládat, že tím pilotním městem, tím základním, prostě pro které se budou dělat ty koordinované simulace, bude Praha, protože je řada jaksi větších měst za prvé, za druhé je řada měst, které jsou lépe pokryty měřeními a různými kampaněmi měřícími, takže aby bylo možné prostě výsledky rozumně validovat. Ale nicméně ten plán je takový, že vedle toho nějakého hlavního města, na kterým se udělá opravdu hromadné koordinované, na kterém se udělají hromadné koordinované simulace a analýzy, takže samozřejmě v rámci stejného protokolu, stejné metody budou akceptovány i studie jednotlivých měst prostě po světě, a když budou prostě ty simulace dělány podle stejného protokolu, tak samozřejmě je možné z toho vyvodit i řekněme nějaké obecnější závěry. Samozřejmě se tam předpokládá i teda efekt možných adaptací a možných návodů na adaptace. To samozřejmě v tom lokálním měřítku samozřejmě můžou tyhle ty nástroje posloužit k tomu, aby se dala vyhodnotit nějakým způsobem účinnost nějakých adaptačních opatření. Samozřejmě v režimu těchto jaksi regionálních klimatických modelů byť dneska se jde v rámci jaksi těch nehydrostatických nebo convection permitting modelů do rozlišení jednotek kilometrů a nakonec dneska i máme tady jeden domácí projekt z Ministerstva životního prostředí Perun, že jo, který jde právě na to convection permitting simulace právě s modelem Aladdin, takže tam lze očekávat, že budou taky velmi podrobné výsledky a doufám, že tam dojde i na tu urbanizaci. A jako v těchto takovéhle modely samozřejmě mohou nějakým způsobem odpovědět na nějaké obecnější adaptační mechanismy. Pokud je o nějaké velmi lokální adaptační mechanismy, tak o tom tady bude přednáška hned v zápětí, předpokládám, od kolegů. To jsou ty hotspoty, o kterých jsem mluvil, které jsme v rámci projektu Urbi Pragenzi měli jako ten čtvrtý bod. Takže já poděkuju všem těm projektům i tomu financování právě v rámci projektu Urbi Pragenzi a budu se těšit, že třeba nějaké podobné financování zase nám pomůže posunout to trochu dál. Děkuju za pozornost. Ďakujem panu docentu Halenkovi za jeho prednášku. Pokiaľ sú tu na plene nejaké dotazy, máme na to veľmi krátky čas, alebo potom môžeme to nechať na debatu v kuloároch. Z konference Zoom neprišli žiadne dotazy? Nie, neprišli. Tak ďakujem veľmi pekne. Pokračujeme v programe a poprosím
pana Geletiča z Ústavu informatiky České akademie věd o jeho přednášku. Co se týče výstupu, který zde vlastně prezentuji, tak nejde o výsledek jenom jednoho projektu, ale je to, řekněme, synergie několika dalších projektů, na kterých náš ústav spolupracuje nebo spolupracoval. Ten nejdůležitější, vlastně, který již byl zmíněn, tak je projekt Urbi Pragenzi, na který v souvislosti s další prezentací, která bude následovat asi za nějakou půl, čtvrtě hodinku, tak je prezentace projektu Turban a s tím samozřejmě ještě další drobné projekty, které nám pomáhají například s mapováním dat a podobně, což jsou menší projekty z financované akademie České republiky, po případě projekt Národního centra kompetence. Krátký úvod už zde byl zmíněn panem docentem Halenkou, tak jenom připomenu důležité věci, které se našeho modelování hotspotu týkají. Zásadní rozdíl je mezi operativním a nebo operativní připovědí a takzvaným klimatickým modelováním. Výsledky projektu Urbi Pragenzi, které zmiňoval pan docent Halenka, jsou primárně související s operativní připovědí a souvisí s publikací dat na portálu Libuše. Co se týče operativní připovědí, tak tam je důraz kladen na kvalitu a rychlost výpočtu. Nicméně rozlišení je ve stovkách metrů až jednotkách kilometrů a například zmiňovaný portál Libuše má prostorové rozlišení výsledků v jednom kilometru. Samozřejmě, když jsou data, řekněme tady tímto způsobem hrubá, tak jsou vhodná jenom pro ohodnocení adaptačních opatření primárně na městské úrovni a veškeré městské procesy a vstupní data je nutné pro tyto modely nějakým způsobem parametrizovat. Nicméně nás zajímá trošičku detailnější informace, a to až v měřítku ulice. A vzhledem k tomu, že tyto problémy jsou tak výpočetně náročné, pokud je chceme dělat kvalitně, tak potřebujeme jiný přístup. K tomu se používá klimatické modelování a u něj je kladen důraz zejména na kvalitu výpočtu a jeho validitu a zároveň nám umožňuje modelovat až v nízkých jednotkách metrů, pokud použijeme relevantní nástroj. Zároveň, pokud chceme kvalitní výsledky, tak musíme mít kvalitní vstupní data a zároveň model, který umí spolehlivě simulovat veškeré procesy důležité pro danou úroveň modelování. Velice často jde o systém komplexních vazeb, které se v městském prostoru vyskytují a nejde je prakticky simulovat odděleně. Některé, řekněme, problémy jsou obecně známé, jako například vliv stromů pozitivní na teplotu vzduchu, respektive povrchovou teplotu a negativní na znečištění ovzduší. Tady tyto komplexní vazby bohužel nejde řešit úplně odděleně různými modely. Co se týče operativní předpovědi, tak zde je kilometrová síť. Abyste si udělali představu, jak může být tady takováto síť hrubá. Velice často se v České republice používají nejenom klimatické modely, ale i satelitní snímkování a zhruba jednokilometrové rozlišení je zároveň rozlišení z družice MODIS. Zde vidíte čtvercovou síť ve 100-metrovém rozlišení, to je zhruba taková hranice pro klimatické modely na městském úrovni. A zároveň je to původní rozlišení družice Landsat 8. Nicméně Landsat 8 můžete ještě stáhnout v takzvané resemplované kvalitě, což je ta zelená mřížka, to znamená rozlišení prostorové nějakých 30 metrů. Když se podíváte na výsledky buď z toho Landsatu, po případě z těch modelů na té hrubší úrovni, tak vidíte, že ta matrice ve výsledku pokrývá relativně velkou plochu. Pokud chceme řešit nějaký konkrétní prvek, například výsadbu stromu, tak vidíte, že v jedné buňce, například tady v této, může být kombinace několika faktorů, které ta družice může zahrnovat dohromady. Je to část tady této střechy, je to celá koruna stromu a část nějaké komunikace a chodníku. Pokud tedy vyžadujeme opravdu detailní simulaci oblasti v nějakém rozlišení, řekněme, jednotek nebo nižších desítek metrů, tak je nutné využít, řekněme, daleko relevantnější a sofistikovanější nástroje. A co se týče uličního kaňonu, tak je nutné si uvědomit, že v rámci ulice můžou existovat naprosto rozdílné podmínky, ať už na jeho, řekněme, severní, popřípadě za jižní straně, stejně tak jako na východní a západní. Zde je krásný příklad z ulice Svatovícké a jugoslávských partizánů, kde vidíte na
příkladu střední radiace, omlouvám se, na příkladu biometeorologie, konkrétně indexu UTCI, jak se liší podmínky na, v dopoledním čase na západní straně ulice a podmínky v odpoledním na východní straně ulice. Vidíte, že ty rozdíly jsou nejenom lokálního charakteru, to znamená, jestli jste poblíž skleněné budovy, po případě poblíž budovy s fasádou, ale je tam i významný prostorový jev, na který mají vliv i ostatní sekundární prvky, například stromy, reflektivita daného materiálu a podobně. Z tohoto důvodu nelze jednoduše říct, že když uděláme model pro severojižně orientovanou ulici, že bude fungovat i ve východozápadně orientované ulici. Výsledky bohužel v uličním kanionu nelze parametrizovat a říct, že budou validní pro celé město, pro všechny systémy ulic a podobně. Prakticky by se ke každé lokalitě mělo přistupovat tak, že bude posuzována individuálně, protože ty prvky, které danou situaci ovlivňují, mohou být unikátní a mohou hrát velice významnou roli. Co se týče výsledků modelu, tak pokud opravdu chcete přesné výsledky, tak bohužel to naráží na problém s vstupními přesnými daty. Ty jsou několikrého typu. Prvním jsou okrajové podmínky modelu. Většinou jde o nějakou regionální simulaci, popřípadě simulaci z operativy, a to vám určuje základní rys, řekněme počasí, který se v té dané oblasti, kterou budete modelovat, vyskytuje. K tomu potřebujete detailní informace pro popis města, a byste mohli relevantně říct, jaké podmínky budou ovlivňovat mikroklima, řekněme, vaší studované domény. Co se týče dat, která mohou mít vliv, tak jde zejména o výškový model té dané oblasti, ideálně čím podrobnější, tím lepší. Nejde samozřejmě jenom o výšky, ale i o tvary budov, vlastnosti zdí, jako jsou barva, materiál, jestli je zeď zateplená, a podobně. Jde o vlastnosti veškerých povrchů, které jsou v dané oblasti, to znamená silnice, jejich vlastnosti, chodníky, typy trávníků, typy povrchů na hřištích, po případě zahrádka, jestli tam je nebo není. S tím souvisí samozřejmě dále popis vodních prvků, popis stromů a keřů, včetně jejich budového umístění a jednoduché parametrizace korun. A s tím v neposledním bodě souvisí i zdroje znečištění, a to ať už jsou projíždějící auta, budové vytápění, komíny, průmyslové zdroje, po případě antropogenní zdroje, tepla a podobně. Všechny tyto procesy se vzájemně ovlivňují a jsou úzce provázané, což je důležité si uvědomit. A důležitou odpovědí je, že výsledky modelu musí dávat nějaký smysl. Prakticky je vhodné, aby pro každou doménu proběhla validace aspoň nějakou, řekněme, nějakou sofistikovanější formou. To znamená, pokud děláme měřítko v jednotkách metrů, tak by i validace měla odpovídat měřítku v jednom metru. Pokud se validace neudělá, tak prakticky nemáme jistotu toho, že to, co nám dává model, i když je fyzikálně správný, že bude opravdu v reálu odpovídat tomu, co v dané ulici nebo v daném místě je charakteristické. Vidíme příklad na takzvaných horizontálních površích, což je oblast Vítězného náměstí a jsou to povrchy, které jsou charakteristické například i pro dlažební kostku, vlastně klasická bílá dlažba, mozaik žulový a asfaltový povrch, a vidíte vlastně na několika místech, kde se měřil termální kamerou, že nejenom, že jsou tam viditelné rozdíly v rámci termální kamery, ale i ten model zachycuje jednotlivé rozdíly mezi danými povrchy. V měřítku metrů se tady o tomhle můžeme bavit. Pokud by ta buňka, řekněme, měla rozměr 10 nebo 15 metrů, tak už by byly tyto informace velice často buď zprůměrovány, anebo by to byla nějaká, řekněme, syntéza všech povrchů, které do toho grid pointu spadají. Samozřejmě, jak jsem říkal, ty údaje o vstupních datech nejsou úplně triviální. Pokud chcete simulovat například vliv trávníku, že potřebujete i detailní informace o tom trávníku, vy modelu můžete říct, jo, je tam trávník. Nicméně na tomto slajdu je znázorněno, že díky validaci zjistíte i, že ten styl trávníku, respektive jeho vazba na podloží, je velice důležitá.
Je příklad trávníku, který je dvakrát denně zavlažovaný. Zde je příklad takzvaného zeleného tramvajového pásu, který bohužel nemá vazbu na spodní podloží. Prakticky je to jenom nějaká 15-centimetrová vrstva hlíny a pod tím je kamenité podloží. A tady vpravo je trávník, který není zavlažovaný, ale má vazbu na spodní půdní horizonty. Vidíte, že rozdíly v povrchových teplotách na daných místech jsou celkem významné. Paradoxně, co se týče toho zeleného tramvajového pásu, tak pokud ten tramvajový pás opravdu nemá žádnou vazbu na podloží a zároveň není zavlažovaný, tak ta povrchová teplota je velice blízká hodnotám, které jsme naměřili na betonu, které byly asi 20 metrů tady od tohoto místa poblíž budovy Čirku, vlastně nová budova v Praze David. A vidíte, že ta závlaha relativně významným způsobem ovlivňuje povrchovou teplotu právě těch trávníků, které mají dostatek vláhy. Město, jak jsem říkal, je poměrně složitý systém a když validujete horizontální povrchy, tak ještě neznamená, že vám budou sedět výsledky i pro vertikální povrchy. Zde je příklad toho, jak jsme validovali povrchovou teplotu budov. Z našeho úhlu pohledu je to velice důležitá charakteristika, protože víme, kolik té energie se uchovává v budovách, po případě kolik se jí odrazí zpátky do uličního prostoru. Vidíte, že model pro letní období poskytuje relativně dobré výsledky. Samozřejmě i to má svá nějaká omezení, například reflektivita oken může představovat relativně významný problém pro simulace. Tak, pak, když máme relevantní výsledky modelu, tak můžeme se podívat na modelování adaptačních opatření. Zde jsem si vybral příklady z jednoho hotspotu v Praze Holešovicích. Jde konkrétně o křižovatky Dělnická a Komunardu. A co se týče zpracovávaných proměnných, tak nejčastěji zpracováváme tady tyto. Jsou dělené na 2D, 3D a takzvané 3D povrchy. Mezi 2D patří například biometeorologické indexy, jako PET nebo UTCI, teplota ve 2 metrech, rychlosti větru, střední radiační teplota a povrchová teplota a tak dále. Mezi 3D složky dynamika proudění, to znamená její složky UV, 2TV a hlavně znečištění ovzduší. My v současné době pracujeme tady s těmito 5 základními, nicméně není problém pracovat i s dalšími, pro která budeme mít vstupní data. Tak potom jsou k dispozici 3D povrchy, většinou je to nějaké navázané na stěny budov. Vyzkoušeli jsme několik takzvaných citlivostních studií, a první ukázkou jsou takzvané vysoce reflexní povrchy a jejich povrchová teplota. Citlivostní studie se vyznačují tím, že když máte nějaká data, tak schválně jejich hodnotu buď snížíte nebo zvýšíte, abyste věděli, jestli ten model na to zreaguje nebo ne. Co se týče implementace těch vysokoreflektivních povrchů, tak pokud snížíme, zvýšíme jejich albedo o 20%, tak výsledek bude zde vlevo, to znamená povrchová teplota se v průměru za celou doménu zmenší zhruba o 0,5 stupně. A pokud to albedo naopak zvýšíme o 20%, tak povrchová teplota, pardon, opačně, pokud albedo zvýšíme o 20%, tak teplota o 0,5 stupně a pokud ho snížíme o 20%, tak se povrchová teplota o 0,4 stupně zvýší. Albedo samozřejmě má vliv i na teplotu vzduchu. Nicméně zde už nehraje, řekněme, tak významnou roli. A to je, že to albedo, pokud ho zvýšíme o 20%, tak teplota poklesne v rámci celé domény pouze o 0,1 stupně. Stejný trend funguje i na opačnou stranu. A zároveň má albedo i vliv na takzvanou pocitovou teplotu, ale již je opatrný než v případě teploty vzduchu a povrchové teploty. Vidíte, že když albedo zvýšíte, tak sice zlepšíte teplotu a zlepšíte povrchovou teplotu, ale zároveň zhoršíte pocitovou teplotu. Dalším takovým trošku paradoxním příkladem je šedé a zelené město. Tento příklad jsem zmínil schválně a to, my si musíte uvědomit, že to město je opravdu komplexní systém vazeb a občas může znamenat trošičku paradoxní výsledky.
Co se týče šedého města, tak ten scénář znamenal to, že v celé dané oblasti jsme vyměnili veškeré chodníky, které tam jsou, to znamená nějaká kombinace bílého žulového mozaiku, tak jsme je vyměnili za asfalt a všechny stromy, které v dané doméně byly, tak jsme odstranili pryč. Prakticky je to šedé město. A co se týče zeleného města, tak to byl naprosto opačný přístup, a to, že jsme do dané domény vysadili co nejvíc stromů je možné. Reálně tam samozřejmě zasazeny by nemůžou, protože parkovací místa, sítě a podobně. Nicméně bylo tam přidáno okolo 130 nebo 140 nových stromů. Když se podíváme na ty šedé stromy, nebo na to šedé město, tak pak, když budou všechny stromy pryč, tak povrchová teplota se zhorší o nějakého 1,5 stupně. Pokud velké množství stromů přidáme, tak povrchová teplota se naopak zlepší. Tento efekt je víceméně očekávaný. Co se týče teploty vzduchu, tak řekněme, opět je to zhruba očekávaný trend, to znamená, pokud dáme všechny stromy pryč, teplota se zhorší a pokud dáme velké množství nových stromů, tak se teplota zlepší. Co se týče biometeorologie, indexu PET, tak vidíte, že i při šedém městě se zvýší, řekněme, tepelný diskomfort a stromy ho naopak významně zlepší. To jsou všechny, řekněme, výsledky, které bychom očekávali. No, a když se podíváme na výsledky, co se týče PM2,5, což jsou vlastně částice menší než 2,5 mikrometru a jejich koncentrace. Co se týče šedého města, tak vidíte, že paradoxně šedé město má ve výsledku v průměru pozitivní vliv na koncentraci znečišťujících látek PM2,5. Naopak, když tam dáte velké množství stromů, tak ten vliv bude negativní. Podívám se na to ještě trošičku detailněji. Když se podíváte za celou doménu, tak tady právě v levé části jsou výsledky pro šedé město a vpravo jsou pro zelené město. Vždycky je zde uvedena i absolutní hodnota, abyste věděli, v jakých měřících se zhruba pohybujeme. A pod to jsem dopsal i procento, o které se v dané oblasti zhorší nebo zlepší ten výsledek. Co se týče šedého města, tak v průměru se zlepší koncentrace znečišťujících látek PM2,5 o 18,5%. V období ranní špičky je to 18,4, v období odpolední špičky o 26,3. Nicméně, pokud tam vysázíte stromy, tak vidíte, že v průměru se koncentrace zhorší o 30,8%. A co se týče ranní špičky, tak se zhorší o 21%, a co se týče odpolední dokonce téměř o 60%. A na závěr si dovolím pár krátkých zhrnutí. A znovu zopakuji fakt, že město tvoří velice komplexní a vzájemně provázaný systém. Nemůžeme tvrdit, že stromy mají jednoznačně pozitivní vliv nebo jednoznačně negativní vliv. Vždycky se musí říct jak to A, tak to B. Co se týče zavádění adaptačních opatření, tak se musíme pořádně podívat na to, jestli jde pracovat i s jinými proměnnými. To znamená, pokud vysadíme stromy, tak kde je vysadíme a jestli s tím jde něco dělat. Popřípadě například, jestli je možné regulovat dopravu, protože stromy jistou formou zabraňují proudění, teda mimo samozřejmě měnění radiačních vlastností, tak zabraňují nebo omezují proudění a koncentrují daleko více znečišťujících látek v oblasti uličního kanonu. Takže veškeré tady tyto vazby se musí řešit už v rámci celého adaptačního opatření. Co se týče uličního kanionu, tak je sice možné velice detailně simulovat, ale výsledky modelu musí být relevantně validovány. Jak jsem říkal, musíte hodnotit, jestli ten model opravdu dává výsledky ty, které očekáváte, nebo ty, které jsou relevantně dány. Ideálně by měla být každá doména validována zvlášť, protože když uděláte validaci v Praze Holešovicích, tak ještě nic neznamená, že vám to bude fungovat i v Dejvicích nebo někde jinde. Výsledek detailní a přesný výsledek vyžaduje velice přesná a precizní data, která jsou bohužel často drahá. A pokud máte dobrá data a máte s trošku nadsázky řečeno špatný model, neznamená, že váš výsledek bude dobrý. Prakticky musíte ideálně mít oboje, to znamená jak dobrá data, tak dobrý model. A další drobnou nevýhodou, která je momentálně v řešení, tak je nemožná dlouhodobá validace. Klimatologické modely jsou obecně tak složité, že se nedá simulovat například období jednoho roku,
ale musí se vybírat pouze takzvané typické dny. Většinou se vybírá nějaký efekt, za které může mít nejvýznamnější vliv, například pro povrchové teploty a vliv stromů na povrchové teploty, jsou to logicky dny během horkých vln a podobně. Pro znečištění ovzduší je to naopak například smogová situace. A o tom ještě bude trošičku později řeč. Co se týče výsledků, tak model poskytuje komplexní 3D výsledky. To je jeho relativně významná výhoda oproti například družicovým datům, protože družicová data jsou sice volně k dispozici a jejich relativně velké množství, nicméně družice vidí na město jenom ze zhora, prakticky nevidí pod stromy. Co se týče modelu, tak samozřejmě ten pod stromy vidí a modeluje to v komplexním měřítku. Tak, co se týče validovaného modelu, tak pokud je, řekněme, validace úspěšná, tak lze relativně snadno využít k vyhodnocení buď jednotek, anebo i desítek různých opatření, včetně jejich interakcí, samozřejmě pokud to ten model umí řešit. A umožňuje řešit tady tyto problémy komplexně, to znamená, že řeší celé spektrum problémů, které je k dispozici. A další věci, které už tam jsou, jsem víceméně zmínil. Na závěr bych ještě zdůraznil poslední bod, a to je, že výsledky mají velice často multioborové uplatnění. Je velice důležitá mezioborová spolupráce a diskuze, vlastně ať už mezi modeláři, tak mezi urbanisty, odborníky na adaptační strategie, popřípadě s legislativci, protože právě tady tato synergie pouze nás posune dál. Bohužel nikam jinam dál tato cesta nepovede. Tak, ještě děkuji za pozornost. Já bych se chtěl zeptat na mechanismus za tím výsledkem té pocitové teploty u toho zvýšeného albeda, který šel proti těm naměřeným teplotám. Je to tak, že vlastně ten příjem z toho odraženého na to tělo je tak velký, že převýší ten úbytek toho vyzářeného z toho teplého. Je to tohle, ano, ano, je to přesně tím. Jo. Když zvýšíte albedo, tak se vám zvýší odrazivost a víceméně větší množství přímého slunečního záření střebává to lidské tělo, které se v tom vnitřním prostoru pohybuje. Nedá se to kompenzovat ani tím, které jakoby sníženým vyzařováním toho naakumulovaného tepla. A většinou tam má převládající vliv to přímé záření. Jasně. Právě zároveň, když vlastně zesvětlíte povrch, tak ten tok tepla do podloží bude menší. Protože jak máte nižší albedo, tak víc se toho odrazí vlastně nejen od stěn, ale i od těch povrchů. Děkuji. Se chtěl zeptat, jaký nástroj jste použili v rámci těch pro ty simulace? Myslíte model? Model, nebo já nevím, jestli jste si to vytvořili jakoby svůj nějaký početní nástroj, nebo jste využili něco, co někde se dá pořídit? No, to je trošku složitější otázka. A to odborník bude kolega, který bude vystupovat vlastně po vás. Prakticky používáme model Palm, který je open source a je založený na takzvaném principu velkých vírů. A Palm je sám o sobě meteorologický model, nicméně pokud chceme modelovat tak detailně právě ten uliční prostor, tak k němu potřebujeme moduly, které ten uliční prostor modelovat umí. A to je právě práce primárně i doktora Resslera, který zde bude vystupovat za chvíli, a to je takzvaný Building Surface Model, neboli model interakce budov s městským prostředím, a k tomu se váže i v dnešní době radiační model nebo radiative transfer model, a to je vlastně interakce všech povrchů se zářením, jednoduše řečeno. No a jejich vliv samozřejmě na městský prostor. A to přesně bude ještě zmiňovat Darda Resslera. Děkuji. Tak ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ nie sú ďalšie dotazy k pani Beletičovi, tak poprosila by som pana Tencara o jeho prednášku. Dobrý den, moje jméno je Jiří Tencár, se mnou tady ještě kolega Marek Procházka, kolega Šagnik je zrovna v Indii, takže hello Šagnik to India, a zrovna sleduje. My jsme si připravili představení řešení zástavby velkého brownfieldu tady v Praze, Bubny Zátory, kde IPR připravil, nebo
byl garantem takového masterplánu a požádali nás právě o ověření tepelného komfortu v tom území. Tak to zkusím, jestli to bude fungovat, jestli mě to bude poslouchat. Tak ještě něco trošku obecně to, co my používáme. My používáme francouzský kód, který se jmenuje Solen Mikroklimat, k tomu jsme vyvinuli v podstatě, jako by v podstatě simulační nástroj. To, co jsme zatím zpracovávali historicky, jsou nějaké tři takové case studies, kde jsme se právě třeba na příkladu projektu tady na Vinohradech věnovali takovou studijku, kdy jsme to, co kolega popisoval, zkoumali vlivy toho, když odstraníme stromy a změníme v podstatě barevnost povrchů. Dělali jsme dalších nějakých 6 projektů, z čehož 2 projekty jsme dělali ve Francii, jeden v Paříži, jeden v Lyonu a 4 projekty tady v Praze, z čehož ten, o kterým budu dneska mluvit, je ten, řekněme, poslední. Spolupracujeme s francouzským výzkumným ústavem CEREMA, respektive ten kód, který používáme, vznikl v Creno, ale tam došlo k nějakému takovému, jak bych to řekl, rozptýlení těch vědců, kteří na tom pracovali, a ty klíčové osoby jsou momentálně v CEREMě, to znamená, spolupracujeme s nima na nějakým dalším rozvoji toho, těch kódů, těch modulů, který k tomu používáme. Ten model je komplexní, to znamená, pracuje jak s tím radiačním modelem, solárním modelem, dále v podstatě s materiály, albedem, to znamená tepelným modelováním, a dalším krokem pak je propojení interakci s prouděním, vlastně se CFD modelem. Chybí tady bod 4, to je evapotranspirace, s kterou to vlastně pracuje, tím zohledňujeme třeba vliv zeleně. To znamená, na vstupech my potřebujeme ten 3D model, který si dost často musíme ještě dočistit, protože jeho kvalita je poměrně důležitá. Nadefinujeme v podstatě albedo povrchů, materiály, včetně nějakých skladeb do určité hloubky, využijeme lokální počasí a nastavíme nějakým způsobem zeleň, která je v tom projektu uvažovaná. Tak, z hlediska konkrétního řešení poprosím kolegu Marka, který se věnoval tomu modelování, aby vás tím provedl. Ano, dobrý den. Takže my v současné chvíli pracujeme na projektu, který je geograficky situován do prostoru tady toho brownfieldu na území městské čtvrti Bubny a bývalé čtvrti Zátory. A v podstatě pro účel tady té simulace jsme to území rozdělili na 3 oblasti, přičemž oblast A a oblast B představuje ten samotný brownfield. A ještě bych teda zmínil to, co my simulujeme, tak my nesimulujeme přímo ten brownfield, ale ten návrh, ten urbanistický návrh, který by tam měl vzniknout, spolupracujeme tady v tom s IPREM. Takže tu hlavní oblast jsme rozdělili na oblast A a B a pro porovnání budeme simulovat ještě oblast C, což je vlastně stávající zástavba hned v sousedství. Tady bych představil vstupní meteorologická data, která používáme do té simulace. V podstatě jsme zvolili data z meteorologické stanice Karlov a konkrétně z roku 2018, vzhledem k tomu, že v roce 2018 bylo
bylo léto velmi teplé, s mnoho vlny veder. Takže nahoře vidíte graf teplot za měsíce červen až srpen roku 2018 a tam je znázorněn výběr, který jsme provedli pro v tuto chvíli velmi předběžnou simulaci, kterou jsme už vytvořili. Jedná se pouze o 7 hodin v časovém období 11. až 17. hodiny. V podstatě to je jakási testovací simulace, na základě které ještě nejsme schopni přesně vyhodnotit, udělat přesné analýzy, to zdaleka ne, ale mělo nám to ukázat určitou cestu a také jsme tímto způsobem chtěli i představit náš simulační nástroj. A v tuto chvíli pracujeme na kompletní simulaci, která vezme v potaz mnohem delší časové období, přesně řečeno 5 souvislých dní během jedné z vlny veder a potom ještě odděleně 2 dny, které budou představovat přibližně průměrnou letní teplotu. Kromě teploty vzduchu jsou vstupními daty i informace o proudění vzduchu, směr a rychlost větru, opět z meteorologické stanice Karlov. A pojďme dál. A tady vidíme nákres toho urbanistického projektu. Vpravo můžete vidět vlastně takzvanou mesh. My vytvoříme 3D model té oblasti, budovy a především teda budovy, zeleň a vodní prvky. Se zelení pracujeme v podstatě ve formě jakýchsi klastrů, nepracujeme se stromy zvlášť. A ta simulace probíhá na základě tamtoho meše. V tomto případě to bylo rozlišení, každá ta buňka má velikost přibližně 8 metrů, 6 až 8 metrů. A potom jsme schopni vytvořit různé analýzy. Tady je například porovnání té oblasti A a B z hlediska teploty vzduchu. Tady je jakýsi vizuální výstup. Jsme schopni takto vizualizovat například ten větší obrázek, to je teplota vzduchu, menší obrázek vpravo, proudění vzduchu, například tady v těch místech je dobře vidět, jak zde vzniká vzdušný vír, vzduch proudí tímto směrem od jeho západu a zde vzniká vzdušný vír v důsledku blokujícího efektu tady té linie stromů při nábřeží. Takže jenom dávám určitý příklad. Tady můžeme zobrazit výsledek té simulace pro každou hodinu zvlášť. Takže tady máme všechny zatím nasimulované hodiny. A potom, co se týká další analýzy výsledků, tak my potom zpravidla vybíráme pouze určité trojúhelníky toho meše a v určitých exponovaných oblastech a ty potom podrobně analyzujeme. Takže tady to je například v této oblasti číslo 1, tady graf nahoře, uprostřed této ulice číslo 2, graf dole.
a tady jsou vytvořené zatím grafy pouze pro teplotu vzduchu. To jsme vytvořili pro vícero takovýchto bodů. Tyto výsledky jsme prezentovali IPRu a na základě diskuse s nimi jsme zvolili nějaké úpravy toho modelu. A jestli chceš říct něco? Z toho v podstatě vznikly nějaký vzájemný diskuzí k doporučení, co s tím. Tady kolega zmiňoval v podstatě trošku odlehčení tohoto stromořadí, aby nevznikala taková úplná blokace toho vzdušného proudění. Práce tady, oni ještě přišli s nějakou ideou změny barevností, takže jsme udělali nějakou vzájemnou úpravu toho modelu, který teďka prochází tou podrobnější simulací. Jak kolega zmiňoval, vybrali jsme trochu víc delší časový úsek, zároveň se koukáme na 2020, už nejsou budoucí data, ale na třeba do rok 2030, na předpoklad vývoje teploty, a budeme tu simulaci dělat vlastně i v rámci nějakého výhledu do budoucnosti. Vedli jsme ještě diskuze ohledně vlivu letné na to území, takže ještě budeme dělat takové testování, jestli ta letná nějakým způsobem ovlivňuje proudění vzduchu a ten tepelný komfort v tom území. A zároveň ještě se věnujeme trošku podrobněji vlivu řeky. Takže tady ty dva efekty ještě teďka zkoumáme, jestli mají nějaký signifikantní vliv. No tak. Z hlediska evapotranspirace do toho modelu máme teďka takzvaný potenciální evapotranspiraci, to znamená, že zeleň nemá takzvaný vodní stres a vypařuje dle svých v podstatě v závislosti na solárním záření. Budeme dělat teďka ještě další jakoby variantu toho, že by ta zeleň ten stres měla, to znamená nedostatek vody, že by v podstatě k žádné evapotranspiraci nedošlo, takže si vytvoříme nějaké dva krajní scénáře. A pak zkusíme ještě v rámci nějakého víc realistického obrazu najít ten, řekněme, nebo přiblížit se k nějaké hodnotě, která by mohla odpovídat na základě dat ze satelitních snímků a ze širšího území, v podstatě vytáhnout nějaké parametry a spočítat ten, řekněme, ten koeficient snížení ty evapotranspirace v rámci nějakého širšího okolí. Tak, finálním výsledkem nebude ta teplota vzduchu jenom, ale to, co tady kolega i zmiňoval, v podstatě ta pocitová teplota, my používáme to UTCI, tak tady jenom v podstatě obrázek, co to znamená, ale to asi všichni, bych řekl, celkem dobře víme. Tak, jestli se nemýlím, jestli mi to poslechne, tak je konec. Jo. Tak děkuji za pozornost. Děkuji velmi pěkně panovi Tencarovi a kolegovi za tuto velmi zaujímavou prednášku. Lífam se spýtala do sálu, či máte k tomuto nějaké dotazy, připomínky, alebo ano? Moment. Já bych měl jedinou připomínku, a to je k tomu, jestli teda měření z Prahy Karlova je dostatečně reprezentativní pro teda danou oblast. Já bych řekl, že ne, teda pokud jde o teplotu z těch střech na Karlově, tak to bych řekl, že nebude takový problém, protože ten model si asi
na základě energetické bilance prostě tu teplotu spočítávat, je prostě nezávislé na teda nějaký nižší teplotě. Ale pokud jde o to proudění, tak tam bych jako byl trošku jako na vážkách, jestli to je dostatečně reprezentativní pro tuhle oblast. My tento to sledované území je jakoby uvnitř toho modelovaného území, znamená, snažíme se kolem toho vytvořit ještě nějakou, řekněme, takový buffer zone, kde dojde k nějaké změně nebo úpravě toho proudění. A zároveň, jak jsem zmínil, řešíme teďka jako s IPRem ještě tu diskuzi a budeme se na to koukat trošku větší vliv té řeky a zároveň toho kopce té Letné, jestli tam bude do toho vkládat, jestli bude nějakým způsobem to ovlivňovat víc. My si myslíme, že úplně ne, ale budeme to teďka testovat, jako aby jsme dokázali dát relevantní jako odpověď. A ten vítr, ono to v tom podstatě pro nás jsou klíčový, vezmeme nějaký převládající směr. Jo, on ten vítr se mění poměrně dynamicky, to znamená, že může foukat samozřejmě i z jiných směrů, ale ten směr, jakoby bych řekl, že asi obecně správně, ale může do toho zasahovat ten nějakým způsobem ten významný kopec, který vedle máme a uvidíme, jak moc významně nebo ne. Děkuji. Díky. Už se zeptal na tento oblast. Na několika slidech jste tam měli výsledky s teplotou vzduchu okolo 45 stupňů. Já myslím si, že je to relevantní výsledek, když český rekord je okolo 42? Tam to bylo v oblasti, která jako Asi to bude trošku přehnaný, ale určitě to, co jste tam viděl, tak to bylo v oblasti, která byla zrovna opravdu hodně přehřívaná, protože tam nebyla žádná zeleň. A my si myslíme, že ta simulace, která teď bude následovat, tak ty výsledky poupraví tak, aby to bylo relevantnější, protože, jak jsem zmiňoval, tak my jsme v tuto chvíli simulovali opravdu jenom 7 hodin, tedy, abych byl přesnější, 7 hodin včetně proudění vzduchu. Ten způsob, kterým to děláme, probíhá tak, že my simulujeme v podstatě několik dní, ale pouze radiační a tepelné toky a ta simulace, která bere v úvahu i proudění vzduchu a výměnu tepla tímto způsobem, tak tu jsme simulovali v tuto chvíli pouze pro těch konkrétních 7 hodin, poněvadž tato část je pro výpočetní kapacitu velmi náročná. Takže, ale předpokládáme, že toto jsou jenom předběžné výsledky a v té následující simulaci, která bude mnohem delší, se to předpokládáme ještě upraví. A tak, aby jsem pozvala kulti pana doktora Resnera, mám první slovo o Turbaně. Já bych chtěl nejdřív poděkovat za tuto příležitost tady prezentovat projekt Turban. Projekt Turban na rozdíl od těch ostatních je víceméně projekt, který je v začátku, který letos začal. To znamená, budu prezentovat víc záměry a důvody, hlavně důvody, proč chceme dělat ty věci, nebo děláme ty věci, které děláme a jak je děláme. Projekt Turban je součástí, nebo je to projekt z norských fondů, jinak je operovaný Thatcher Kappa. Jeho partneři jsou hlavní příjemce Ústav informatiky, vedu ho tedy já. Potom je tam norský partner, je Nansen Environmental Entrymont Sensing Center z Bergenu. A pak je tam dále Katedra fyziky atmosféry z MatFyzu, Český hydrometeorologický ústav a ATEM, Ateliér ekologických modelů. Tady jsou stránky, kde jsou nějaké údaje, ale budeme tam postupně přidávat výsledky, jakmile potom budou výsledky měření, model, simulací a podobně. Teď to nějak nefunguje. Jo. Něco jsem zmáčknul, asi co jsem měl. Dobrý.
Tak, tento projekt ale samozřejmě není samostatným projektem. Tento projekt je součástí celého ekosystému projektu. Navazuje na projekt Urby Pragenzy v jistým smyslu. Tam jsme se hodně poučili, udělali jsme tam velký vývoj jak v modelu, tak v těch měřeních, validacích, takže na ten navazuje, ale souvisí s dalšími projekty, na kterých se podílíme, například projektem Aramis, což je centrum pro hodnocení, výzkum hodnocení kvality ovzduší, které vede Český hydrometeorologický ústav, potom částečně Národní centrum kompetence, kybernetika, umělá inteligence, kde pracujeme v work package nebo části chytrých měst. A potom, jak už zmínil kolega, strategie AV21. Zároveň spolupracujeme s mnoha zahraničními partnery na vývoji modelu, jeho validaci, jeho využití a podobně. Nejdůležitější pro nás partnerem je německý projekt Mosaic, který je součástí frameworku U2C, Urban Climate, obrovského německého frameworku. Mosaic sám o sobě je poměrně velký projekt, tam asi 16 významných institucí jako univerzity, Karlsruhe Institut for Technology, německý hydrometeorologický ústav a podobně. Je to zhruba šestiletý projekt, který se zabývá právě tímhle modelováním a validací modelu a podobně, s tím už se spolupracujeme. Než se dostanu k vlastním projektu a k těm work packageům a k těm činnostem, plánům našim, tak bych řekl nějakou motivaci. Tady tuto motivaci nebudu příliš prodlužovat, protože už kolega o tom mluvil. Všichni víme, že v našem století dochází k nárůstu počtu závažných projevů, extrémních projevů počasí kvůli klimatické změně a že to se projevuje hlavně v městském prostředí, no výrazně v městském prostředí, jak tepelným diskomfortem, ale zároveň zde funguje i znečištění ovzduší, které snižuje komfort života ve městě. Poslední taková důležitá věc je, že komplexní struktura městské zástavby vyžaduje sofistikovanější modelové přístupy, než se běžně používají mimo města, kde jsou jednodušší podmínky. To vyžaduje sofistikovanější modelové přístupy a na těch se snažíme pracovat. Začnu trošku suchopárně. Hlavní cíle, to je v podstatě parafráze toho, co je v projektu, návrhu projektu, výrazně zlepšit kvalitu, komplexitu a rozlišení výstupu atmosférického modelování městského prostředí a využít přitom prostě nejmodernější technologie. Zdokonalit a validovat pokročilé nástroje se zaměření na modely, které explicitně modelují turbulentní proudění v komplexním městském prostředí. To je důležité, budu se tomu věnovat dál. Další část zlepšuje metody, které kombinují údaje z modelování a z pozorování. A potom chceme demonstrovat a provést vlastně vyhodnocení na konkrétních environmentálních dopadů vybraných adaptačních nástrojů, jak pro Prahu, tak pro Bergen, a porovnat, protože se jedná o klimaticky výrazně odlišná místa, tak porovnat, které věci platí v obou místech a které naopak jsou specifická. A samozřejmě výsledným cílem je poskytnout orgán veřejné správy a samosprávy kvalitní a ověřené nástroje, které pro podporu rozhodování v oblastech související s kvalitou vzduše a tepelného komfortu. Tak, a než se ještě dostanu k tomu, tak zkusím říct, co nás vede k tomu, proč modelujeme tak, jak modelujeme a proč se zabýváme těmi věcmi tak, jak se jimi zabýváme. Co se tedy děje v městském prostředí? Budu si všímat hlavně dvou věcí. V městském prostředí jedna věc je proudění a druhá věc je interakce záření a řekněme tepelných toků, tepelných jevů. Proudění většinou bereme jako vítr. Jako vítr, prostě fouká severozápadní vítr. Kdybychom měli možnost si vizualizovat, co se ve skutečnosti děje, já to za chvíli ukážu na nějakých animacích, tak uvidíme, že ve skutečnosti proudění a zvlášť v komplexním prostředí se skládá z mnoha velkých vírů, menších různých velikostí, různých rychlostí. Když se trošku budu hodně zjednodušovat, když se podíváme na to, tak co nás zaujmou, jsou obrovské víry, které mohou mít stovky metrů i třeba kilometry, které vznikají ohříváním povrchů, takzvané konvektivní víry, které tvoří potom to konvektivní proudění. Tamhle je takový ilustrační obrázek, neberte ho příliš, toto je vyloženě pro ilustraci, jsou to takové ty velké víry. Pak druhá služka, nebo druhý typ víru, které nás zaujme,
jsou víry, které vznikají interakcí s povrchem, s překážkami, třeba s budovami, se stromy, jsou takové ty menší. Tam jsem dal takovou ilustraci, která je převzatá z guidelineů pro Londýn, jak umisťovat zeleň v uličních kanionech. Tam je vidět, že prostě tyto víry nejenže vznikají, závisejí na tvarech budov, na tvarech uličního kanionu, ale samozřejmě výrazně jsou ovlivněny tím, co se v tom uličním kanionu, v tom prostředí nachází, například zelení, různými ploty, zdmy a podobně předměty. Takže to je jedna věc, co nás zaujme. Druhá věc je interakce záření s prostředím teplo. To znamená, jak sluneční záření, tak tepelné záření, které přichází ze slunce, z oblohy, ale které vyzařuje každý předmět. Každý předmět vyzařuje tepelné záření. Tak toto záření, tepelné i světelné, interaguje s budovami, odráží se, pohlcuje se, akumuluje se teplo, interaguje se stromy, kde samozřejmě ty jevy jsou pohlcování, přeměna teplo, evapotranspirace, s tím související latentní teplo. A tyhle ty jevy jsou výrazně ovlivňují prostředí ve městě, výrazně ovlivňují všechny další procesy, jak ukážu. Tak a když se na to podíváme, tak možná někoho napadne, potřebujeme vůbec takto komplexní model? Potřebujeme, když se budu zabývat například teďka v tuhle chvíli tou interakcí záření, nestačilo by nějaký jednodušší, nějaký takový zprůměrovaný model? Když tím jsme se zabývali s kolegama z Německa v článku, který teď vychází, právě byl akceptován asi před 14 dněma pro GMD, tak jsme rozebrali asi 8 nebo 9 hlavních procesů té interakce radiace s toho záření s prostředím. A došli jsme k závěru, že vlastně jeden z těchto procesů není úplně podstatný a v některých případech by se dal vynechat. Všechny ostatní procesy jsou tak podstatný, že pokud ho vynechám, tak výsledky výrazně změním. To znamená, není možný nějak výrazně zjednodušit ten model, aniž bych výrazně zkazil výsledky nebo došel k falešným závěrům. Pokud se podívám zpátky na tu první věc, na tu první část, to znamená turbulentní proudění. Napadne mě taky otázka, potřebuju se zabývat skutečně detaily turbulentního proudění v městě? No, modely k tomu přistupují různě. Já budu zase zjednodušovat hodně. Ty modely si můžu rozdělit zhruba na tři kategorie. Modely, které nemodelují proudění, skutečné proudění vůbec, a používají tím pádem nějaké parametrizace, klimatologii, statistiku a podobně. A další dvě kategorie, které spadají do kategorie CFD modelů, které modelují proudění. Ta dvojka, ta druhá kategorie, takzvané modely RANS, které modelují pouze dlouhodobý průměr proudění. Potom jsou modely Large Eddy Simulation, tedy modely simulace velkých vírů, které modelují ty víry, to proudění, včetně té turbulentní složky, explicitně v určité velikosti, třeba když máme metrové rozlišení, tak zhruba dvoumetrové víry už jsou modelovány. Podívejme se, jakých zanedbání se dopouštíme. U prvních a druhého, pokud se týká těch velkých vírů, to zná těch vírů konvektivních, tak první a druhý přístup je nemodeluje. Je potřeba je nahradit nějakou parametrizaci, třeba klimatickými odhady. Co se týká těch vírů menších, které jsou interakce s překážkami, tak zase první přístup je vůbec nemodeluje, druhý přístup, který modeluje dlouhodobý průměr, to znamená, dostane tam něco, co se v té ulici jakoby vyvine dlouhodobě a je zprůměrovaný za nějaký čas, třeba za hodinu. Tento přístup docela dobře funguje v jednoduchých prostředích. V jednoduchých prostředích, flat, plochých prostředích. Ukazuje se, že v komplexním prostředí, který patří město, městské prostředí, kde je spousta budov, překážek a tak dále, dochází k velkým chybám. Je spousta studií na toto téma z poslední doby. Na druhou stranu je potřeba se podívat na výpočetní náročnost. První přístup, mě stačí obyčejný PC, laptop. Druhý přístup, už potřebuju poměrně výkonné PC. A třetí přístup, samozřejmě potřebuju hodně výkonný výpočetní klaster nebo superpočítač. Tady jen je ukázka, to jsme nedělali my, dělal to náš kolega z toho projektu, jeden z těch, co se podílí právě na vývoji toho modelu, který používáme.
z Finského meteorologického ústavu. Je to ukázka simulace pro Helsinki. Je tady udělaný řez ulicí, jednou ulicí, a to, co je tam zobrazený, je koncentrace znečišťujících látek, jak se šíří v té ulici, koncentrace znečišťujících látek z dopravy v té ulici. Tady asi si zhruba uděláme jenom takovou intuitivní představu, co se vlastně v tom městském prostředí děje. Tak. Jedna věc, kterou už se jí dotkl kolega Geletič. Ty procesy jsou vzájemně provázané. Všechny ty procesy jsou vzájemně provázané. To znamená, nemůžu oddělit a vytrhnout si, říct si třeba, mě zajímá jenom jenom tepelný komfort. Tudíž vlastně, proč bych se zabýval prouděním, proč bych se zabýval turbulencí a podobně. Takže na jednu stranu je to zjevné. Když mám proudění, když nějakým způsobem proudí vzduch v tom městském prostředí, tak ochlazuje povrchy, přenáší teplý nebo chladný vzduch. To znamená, na jednu stranu je ta interakce zjevná. Na druhou stranu tak zjevné není. Když změním energetické povrchy, tak se mě ale ovlivní také proudění. Já to ukážu na dalším slajdu. Ve chvíli, kdy ovlivním proudění, tak samozřejmě dojde ke změně koncentrací polutantů v tom uličním kanionu nebo v tom městském prostředí, výrazném, také ukážu. To znamená, pokud vytrhnu jeden proces, dopouštím se značné chyby i na ostatních částech. Tady je taková ukázka, vzal jsem ukázku z našeho staršího článku, ukázka, jak ovlivní zahřívání stěn proudění. Když ten levý obrázek, jsou to dvě stejné simulace nějaké ulice, je to z oblasti simulace Holešovicích. Ten levý obrázek je případ, kdy dvě identické simulace, kdy pouze tady jsou všechny stěny zahřívány stejně. Pravý obrázek představuje situaci, kdy to rozdělení těch zahřívání stěn odpovídá nějakým 3 hodinám odpoledne, prostě v létě. Vidíme, že jenom to, že vlastně ta pravá stěna je víc zahřátá, spodek je víc zahřátý, levá méně, dokáže změnit proudění toho víru zcela zásadním způsobem, což potom má samozřejmě vliv na všechny další procesy, včetně čistoty ovzduší. Tak, teď se dostávám k tomu projektu. Vezmu jenom několik nejvýznamnějších věcí, které tam chceme dělat. Už jsme se přesvědčili a jsme přesvědčeni, že model, pokud má mít smysl, tak je potřeba ho validovat. K tomu potřebujeme měření. Standardní měření na to nestačí, proto připravujeme zahajujeme speciální měřící kampaň. Pro tu oblast měření jsme vybrali oblast centra Prahy, oblast zhruba, abych zmáčkal na správný čudlík, zhruba v této oblasti kolem Hleděrovy, kolem těch příčných ulic, a za chvilku řeknu víc. Tato oblast má výhodu, že jsou zde zároveň 3 standardní měřící stanice ČHMÚ. K tomu budeme mít dál lidar pro měření vertikálních profilů proudění vzduchu, mikrovlnný radiometr pro měření profilu teploty vzduchu a hlavní část bude senzorová síť, která se bude se skládat asi z 25 míst, kde budeme měřit. Bude budovaná tak, že budeme měřit jak veličiny meteorologické, tak koncentrace látek vybraných. A je bude budovaná tak, aby poskytla dlouhodobé údaje. To je trošičku omezující, aby budeme muset mít ne třeba, že pověsíme ten senzor někde na lampu, ale skutečně v nějakém místě, kde vydrží třeba rok. Chceme, aby poskytla údaje o šíření látek z významných zdrojů, třeba z ulice, takže bude poskytovat takzvaný gradienty, bude poskytovat prostě údaje o tom, jak se koncentrace látek při vzrůstající vzdálenosti zmenšuje, od toho zdroje zmenšuje v různých meteorologických podmínkách, a to jak ve vertikálním, tak v horizontálním směru. To nám poskytne nepřímo právě údaje pro validaci proudění, včetně turbulentní složky tohoto proudění. Tak, mluvil jsem o modelování pro validaci. Součástí projektu je samozřejmě další práce na modelu. Já jsem tady moc neřekl o tom modelu. My jsme zapojeni do velkého mezinárodního projektu modelu Palm for You, Palm pro městské
simulace. Je to v tuto chvíli nejkomplexnější městský klimatický model, který je k dispozici a je to asi jediný této komplexnosti, který je právě založený na tom přístupu R-Cherry Simulation. Obsahuje všechny důležité procesy a pracuje na něm velký tým lidí z Německa, Finska, České republiky a dalších zemí. Takže to využívá se po celém světě, takže je to jako velice komplexní, rozsáhlý model. Tak jeho validační konfigurace se bude sestávat se dvou domén. Na základě zkušenosti s Urbi Pragenzi a s tou validací a s diskuzema mezi sebou i s reviewery článků a podobně, jsme došli k tomu, že dále zvětšíme doménu, budou obrovské ty domény. Pravděpodobně ta vnější doména bude mít 8x8 kilometrů, rozlišení 10 metrů a výšku zhruba 3 kilometry, aby postihla všechny ty víry, včetně těch velkých konvektivních vírů. Ta vnitřní doména bude mít 2,6x3,2, rozlišení 2 metry. Tady je naznačená ta modrá. Co se týče simulovaných validových epizod, tak se budeme koncentrovat na epizody s horkými vlnami, které jsou zároveň většinou epizody vysokých koncentrací ozónu, to znamená to letního smogu. Na smogové situace zimní, to znamená stabilní meteorologické situace. Tady docházíme k interakci s projektem ARAMIS, kde jeden workpackage se zabývá tím, jak vytipovat několik typových situací, které mě umožní pak charakterizovat celý rok z hlediska čistoty ovzduší. A tady chceme právě výsledky tohoto z toho workpackage využít pro výběr těch vodních epizod. Co se týče výpočetní náročnosti, tak o tom asi nemá cenu mluvit, je to značné. Budeme to zpracovávat na našem klastru a zároveň počítáme s prací v Ostravě na superpočítači. Tak, dalším workpackagem, to je vlastně takový ten náš, řeknu, úplný hlavní cíl, je simulace scénářů. To znamená, zde také máme jakoby pilotní scénáře, proto jsme vybrali oblast Holešoviček. V tuhle chvíli se odsouhlasuje definitivní podoba těch scénářů, které budou simulovány. V podstatě se jedná o návaznosti na uvažované změny městského kruhu, sklidnění Holešoviček, libenské spojky, zazelenění této oblasti, jsou nějaké plány. To znamená, nechtěl bych o tom mluvit, protože teprve se úplně definitivní seznam těch scénářů specifikuje. Zároveň v té oblasti proběhne jednodušší měření na asi 2-3 místech, tak, aby jsme měli jistotu, že ten model je dobře konfigurovaný a dobře ukotvený. Velice stručně k dalším workpackagům, dalším pracem Data Fusion. To jsou metody pro kombinaci na modelovaných a naměřených dat, tak, abychom získali pro nějakou oblast prostorově i časově dlouhodobé charakteristiky toho prostředí. Potom další workpackage se zabývá srovnáním stávajících přístupů Lagrangeovských modelů, který se používá v tuto chvíli pro regulativní účely, s výsledky získanými novým modelem a chtěli bychom vytipovat situace, kdy stačí tento jednoduchý a levný, řekněme, Lagrangeovský přístup a kdy je skutečně potřebné volit komplexnější přístup novým modelem. Tak. To je všechno, takže závěr v podstatě jenom zhrnuje to, co jsem tu říkal. Snažíme se pracovat dlouhodobě na tom, aby jsme poskytli nástroj, který bude komplexní, který bude opravdu schopný věrohodně a relevantně řešit to modelování toho městského prostředí a následně samozřejmě příslušné scénáře a podobně, a který bude dostatečně ověřený vědecky a který bude dostatečně validovaný proti měření. Takže to je asi všechno. Děkuji. Pánovi doktorovi Rečlerovi za ozaj veľmi zaujímavú prednášku a za predstavenie budúcej metodiky práce. Ja by som sa teraz v plénu spýtala, pokiaľ sú nejaké dotazy. Zdá sa, že nie sú.
Takže ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že využijeme tento priestorový priestor na to, aby si konečne účastníci tohoto stretnutia zobrali trochu čaju a kávy a zároveň mohli medzi sebou diskutovať o otázkach, ktoré na tomto modelovaní klimatických podmienok v meste Prahe zaujímajú. Zatiaľ ďakujem za pozornosť. Áno, ďakujem za pozornosť aj ľuďom, ktorí sú pripojení online cez Zoom. A budeme pokračovať v našom stretnutí presne o 12.30. Ďakujem pekne. Po prestávke pokračujeme v našej sérii prednášok a zahájime to prednáškou o projekte CURE, ktorú nám predniesie pani Katarína Jupová z DISATu Praha. Prosím, aby sa ujala slovo. Ďakujem. Dobrý den. Já děkuji za pozvání paní Kazmukové a nejdřív bych se představila, moje jméno je Kateřina Jupová a pracuji pro firmu GISAT. A čím se zabýváme vlastně jsou družicová data, zpracování družicových dat a analýzy tematické založené na družicových datech. A já bych vám ukázala vlastně ukázky naší práce, které jsou relevantní v souvislosti s tím, co družicová data umožní pro monitoring jevů, které souvisí s klimatickou změnou a udržitelným rozvojem měst. Takže jenom abych vysvětlila ten kontext. My často nebo převážně pracujeme v rámci vlastně evropských projektů z evropských fondů, ať už vesmírné agentury nebo v tomto případě Evropské komise Horizon 2020 program. A tyto vlastně programy vypisují pravidelně každý rok jednou nebo i dvakrát koly, které vlastně umožňují se přihlásit, podat nějakou nabídku pro nějaký vlastně inovační projekt nebo výzkumný projekt, který může souviset často třeba s družicovými daty. Velmi často se teďka věnují ty projekty klimatické změně, což je horké téma, takže je to poměrně častý rámec toho, jak pracujeme s těmi projekty. Aktuálně máme rozeběhnutý projekt CURE. Já bych tady předvedla vlastně několik ukázek, které souvisejí s tímto projektem, ale šla bych trošku víc do šíře, co se týká toho ukázky aplikací, které můžeme nabídnout, které vlastně, na které jsme pracovali a které jsou relevantní pro monitoring klimatické změny a i které se týkají třeba Prahy. Konkrétně ten projekt CURE v podstatě pracuje s daty programu Copernicus, což je evropský program, který slouží k pořizování harmonizovaných dat ze satelitních zdrojů jednak a jednak vlastně k širšímu sběru dat týkajících se povrchu země. Tady vidíte, ta data, co je důležité, jsou zdarma v rámci toho evropského programu a jsou harmonizovaná po celé Evropě. To znamená, že je tam možnost i srovnání přes evropská města nebo přes prostě evropské země. První součástí toho programu Copernicus je vlastně vesmírný program, který je zaměřený vyloženě na sběr družicových dat, satelitních dat. Takovou vlajkovou lodí aktuálně satelitní snímač Sentinel, který pořizuje jak optická, tak radarová data. Důležité je, že vlastně jsou pořizována v velice hustých pravidelných časových řadách v intervalu několika dní. Ty satelity jsou, Sentinely jsou ve vzduchu řádově od roku 2014, takže od té doby vlastně máme kontinuální monitoring pravidelný, který umožňuje samozřejmě pravidelný monitoring měst. A děkuju. A případně věcí jako vegetace a podobně. Druhý komponent toho programu Copernicus vlastně se zaměřuje ne přímo na ta satelitní data,
ale na sběr obecně různých typů geodat, prostorových dat, které souvisejí s povrchem země, ale i vlastně monitoringem klimatu a atmosféry. Jsou tam vlastně 4 součásti. Je to vlastně servis pro monitoring země Land, s kterým pracujeme nejvíc, potom je to pro monitoring atmosféry, kvality ovzduší a pro monitoring klimatické změny. Tam jsou k dispozici pravidelné dlouhé časové řady s celoevropským i někdy celosvětovým pokrytím. Jsou tam i predikce v rámci tohoto této součásti programu Copernicus. Co se týká Emergency Management Service, tak tam je to vlastně, to jsou nějaké mapování v následku třeba nějakých jevů, které vlastně vyvolala klimatická změna, nějakých extrémních jevů. A součást, které se věnujeme nejvíc, je ten land monitoring. Tady vidíte ukázku, jaká data vlastně jsou k dispozici pro všechna. V tomto případě někde se to týká všechna města evropská, někde se to týká plošného pokrytí evropského. Chtěla bych upozornit vlastně na ten HRL Imperviousness, což je vlastně vrstva, která zachycuje distribuci nepropustných povrchů a zároveň nějakou úroveň jejich propustnosti, nepropustnosti. Pak jsou k dispozici samozřejmě vrstvy jako Corinne Land Cover a Urban Atlas, který pokrývá poměrně podrobně evropská města, který člení vlastně i nějaký land use, nikoli pouze zastavené oblasti. Že tato data všechna jsou k dispozici, pravidelně se updateují v řádu 3letých intervalů, někde se chystá pravidelnější update. Ale samozřejmě obdobná data je možné pořídit aktuálnímu stavu na základě těch družicových dat z toho Sentinelu, což je velice relevantní třeba při sledování, při monitoringu rozvoje těch zastavěných ploch, kde je možné vlastně po každém pořízení snímku toho Sentinelu updateovat distribuci zastavěných ploch. Konkrétně projekt CURE pracuje tak, že bere data z tohoto programu Copernicus a nějakým způsobem je kombinuje, ať už jsou ty satelitní data nebo ty vrstvy GISovské, vlastně landcoverovské, landusovské, a kombinuje je s lokálními daty, zaměřuje se vlastně na monitoring různých aspektů, které souvisí s vlivem klimatické změny ve městech. Vidíte tady vlastně několik kategorií a jsou pokryta, tam pokryto asi 6 nebo 8 evropských měst v první fázi, ve druhé fázi jejich více. Praha v tomto případě pokryta není, ale nějakým způsobem samozřejmě ty metody jsou replikovatelné i obecně na kterékoliv město. Tady vidíte vlastně potom, je tam několik tematických aplikací, 11, které se zaměřují ať už vlastně na monitoring teplotních poměrů, ale i potom jsou tam sofistikovanější aplikace, které se věnují Urban Heat Islandu, nějakým vlastně heat emissions, a potom tam máme aplikace, které se věnují vlastně riziku povodňovému, které taky souvisí s klimatickou změnou a s dalšími faktory jako kvalita ovzduší a podobně. Ne všechny ty aplikace děláme, my vlastně v GISATu, my jsme zodpovědní za tu aplikaci Flood Risk Monitoring a Subsidence Monitoring, což je vlastně monitoring zasedání povrchu země ze satelitních dat. A ty ostatní aplikace v tomto případě vlastně tam zastřešují ostatní partneři. Nicméně některé ty věci jsme vlastně v GISATu dělali také. Některé jsme zkoušeli i pro Prahu a okolí. Takže já bych vám ukázala vlastně ukázky toho, co jsme aktuálně připravovali v tomto tématu monitoring jevů související s klimatickou změnou pro oblast Prahy. Vybrala jsem z toho hlavní 3 témata. Prvním z nich je vlastně sdružit se monitoring povrchové teploty. Myslím si, že většina z vás zná. Tady vlastně mám ukázku toho, co ty družice umožňují, v jakém rozlišení, je to vlastně 100-metrové rozlišení, potom resamplováno do menšího pixelu 30-metrového z Landsatu, v jakém rozlišení umožňují vlastně monitoring povrchové teploty v
opět časových řadách, což je velká výhoda toho, že ten monitoring je plošný, zabere velkou plochu, je to poměrně vlastně rychle zpracováno, takže pokud máme připravené vlastně na to nějaké již algoritmy, tak se to automaticky pouští, je možné to pravidelně updateovat pro celou oblast Prahy a širokého okolí. Samozřejmě vidíte tady efekt Urban Heat Islandu, to je přímo Urban Heat Islandu, v tomto případě, protože se jedná jenom o teplotu v jedné chvíli, ale vlastně efekt distribuce těch zastavěných ploch, těch ploch vysokou densitou zástavby v centru Prahy a podobně na tu teplotu povrchu. Tady je potom náhled do konkrétních oblastí toho, co vlastně jsme schopni z těch družicových dat v jakém rozlišení zjistit. Jsou to oblasti z centra Prahy. Takže tady opět vidíte, že i v tomto rozlišení je možné nějakým způsobem sledovat vliv, tady třeba Stromovka a podobně, parky, vliv parků, vodních ploch, density zástavby na tu teplotu povrchu. Tady je ukázka toho, jak vlastně je možné monitorovat vliv nějaké nové zástavby na lokální teplotu povrchu. Je to nějaká výstavba průmyslového nebo skladového areálu v oblasti Černého mostu. Tady vidíte na tom snímku, co mi to podaří zde, že tady přibyla nějaká zástavba a okamžitě, ale v následku toho příbytku zástavby tady oproti této situaci vlastně se zvýšila velice se zvýšila relativní povrchová teplota. Takže pokud máme tu časovou řadu, tak je možné sledovat vliv těchto změn v zástavbě na povrchovou teplotu. A to byla vlastně první část toho, co to družicová data, co si myslíme, že je důležité pro monitoring té klimatické změny. Samozřejmě dá se potom pracovat s nějakým downscalingem toho, že se zpřesňuje rozlišení z toho Landsatu pomocí vlastně nějaké mapy distribuce těch urbanizovaných ploch, zástavby stromů a podobně ve městě. Takže se můžeme potom dostat blíž k tomu, co tady vlastně kolegové v minulých přednáškách prezentovali, ale myslím si, že vlastně vy máte k dispozici sofistikovanější modely, takže do toho se úplně nechcem tady pouštět. Druhý vlastně typ využití těch družicových dat, který je poměrně zásadní, je pro monitoring vegetace, jednak samozřejmě distribuce vegetačních povrchů a jednak je to i nějaká kvalita nebo spíš stav té vegetace. Tady vidíte vlastně na tom obrázku, že je velký rozdíl v odrazivosti v jednotlivých spektrálních pásmech pro zdravou vegetaci, která je vlastně nasycená vlhkostí a nějakou suchou vegetací, která má nedostatek vlhkosti nebo není zdravá. Takže na základě těch v podstatě vegetačních indexů, které pracují s kombinací spektrálních pásem, ať už je to NDVI, NDVI, tak je možné nějakým způsobem posuzovat distribuci a stav té zeleně v ploše opět v nějakých časových řadách, takže je možné porovnávat i v čase ten stav vegetace. Tady vlastně pracujeme s nějakými biofyzikálními charakteristikami nebo parametry, ať už je to nasycení tedy tou vodou nebo chlorofilem, případně leaf area index, který také odpovídá vlastně nějakému stavu té vegetace. Tady vlastně kolegové na to připravili i certifikovanou metodiku na monitoring těchto faktorů z družicových dat. Tady vidíte ukázku toho, na čem jsme pracovali před, tady v tom případě to bylo v roce 2018, myslím, že byl velice suché léto, takže jsme porovnávali v podstatě stav té vegetace proti předchozímu roku 2017. Tady opět máte nějakou škálu toho jednoduchého v tomto případě indexu NDVI. Samozřejmě by tam šly nahradit i složitější, sofistikovanější indexy, ale v podstatě ten princip je stejný a vidíte ten velký rozdíl, čím je to červenější, tak vlastně ten stav té vegetace je horší, je tam méně vody a je tam rozdíl i vlastně v nějaké distribuci v rámci toho jednoho roku, ale velký rozdíl samozřejmě hlavně mezi těmi dvěma roky. Tady vidíte další ukázku z Prahy, tohle je okolí letiště Točná, opět obrovský rozdíl toho stavu vegetace.
tady takový trošku marketingová ukázka, kdy jsme zkoušeli tu aplikaci na oblasti letiště různě, takže to ukazuje vlastně rozdíl i v případě stavu travnatých ploch, nejenom v případě nějakých stromových vegetací. Takže to byla druhá ze tří ukázek tematických. A ta třetí ukázka, která vlastně se týká metodiky, kterou máme, která vychází z družicových dat radarových typu SAR. A tato metodika se vlastně zaměřuje na monitoring nějakých sesuvů povrchu terénu pomocí opět časových řad těch družicových dat, tentokrát radarových, a pomocí radarové interferometrie multitemporální. My toto konkrétně v tom projektu CURE vlastně využíváme pro nějaký monitoring, který souvisí samozřejmě obecně se stavem toho města nebo těch urbanizovaných oblastí. Monitorujeme ty jevy subsidence neboli sesedání té půdy, ale potom vlastně tam máme i přesah využití této metody pro nějaký monitoring, který souvisí s vyšší rizika záplavou, záplav a podobně, které mohou způsobit nějaké sesedání nebo naopak můžou zvýšit riziko záplavou, pokud tam dojde k nějakému sesedání půdy. Ta metoda radarové interferometrie je vlastně pomocí site looking vlastně úhlu, kdy v podstatě se měří ne kolmo, ale ze strany, tak je možné identifikovat nějaké sesedání povrchu obecně v té oblasti. Ten výsledek vidíte, jak to vypadá vlastně tady na této mapě. Pro každý monitorují se v podstatě v prostoru velké množství rozprostřených bodů, které vlastně reprezentují takzvané permanentské trails, to znamená, jsou to nějaké stabilní body z hlediska té metody, které poskytují stejný signál v čase dlouhodobě, takže se musí vybrat nějaké body. V zastavěných oblastech je těch bodů hodně, pokud je tam vegetace, tak je to horší s těmi body, ale také se tam dají nějaké vlastně identifikovat. A pomocí těchto bodů potom se měří, nebo na těchto bodech se potom měří dlouhodobě nějaká subsidence, což je vlastně nějaká rychlost sesedání toho bodu. Tady vidíte nějaký temporální profil pro jeden konkrétní bod, který samozřejmě je možné vyhotovit pro jakýkoliv bod prostoru nebo z těch permanentních scatters. Používáme to jednak k nějaké zpětné analýze té deformace, toho sesedání, jestli tam v čase nějaká probíhala, a jednak to používáme vlastně jako, může to být využito jako nějaké časné varování toho, aby tam nevznikla nějaká katastrofa, to, že se prostě může něco zbortit a podobně. Tady v tomto případě vidíte ukázky toho, není to samozřejmě jenom v souvislosti s tou povodní, ale jsou tady příklady toho, pro co konkrétně se to používá. Je to monitoring, ať už je to dopravních infrastruktury dlouhodobě, nebo to může být i v případě vlastně nějakých budov, nejenom tady zemského povrchu, ale i povrchu budov. A mohou to být i vlastně, nebo často to bývají nějaké poddolované oblasti, kde se dochází k nějakým změnám výšky toho terénu nebo k nějakému sesuvu vlivem poddolování. Sleduje se případně i to, že jaký vliv mohla mít nějaká konstrukce nové budovy. Tady vidíte, že třeba proběhla konstrukce a nezměnila se vůbec ta rychlost toho sesedání. Tady naopak vidíte, že konstrukce nové budovy měla velký vliv a došlo tam k výraznému zrychlení toho sesedání povrchu. Takže to jsou spíš obecné ukázky toho, jak se ta metoda používá. A konkrétně v tom projektu Q, tam jsme vlastně měli aplikaci, která se věnovala sledování těch subsidencí v souvislosti s nějakým rizikem povodně. Takže jednak samozřejmě je možné se podívat na oblasti, které jsou dlouhodobě ohrožené záplavami, a podívat se, jestli tam dochází třeba i k nějakému zasedání
toho povrchu a může případně dojít vlastně k zvýšení rizika v těch oblastech. Naopak samozřejmě je možné posoudit vliv nějaké povodně na případnou akceleraci na začátek toho subsidenčního procesu. To znamená, pokud tam přijde nějaká voda, povodeň, tak je možné, že se začne docházet tomu subsidenčnímu procesu a my jsme schopni samozřejmě po té povodni to detekovat. A potom tady je vlastně aplikace, která ukazuje i nějakou konfrontaci těch oblastí, kde dochází se subsidenci s nějakými vlastně prvky, které mohou vyvolat nějaké lokální problémy při té povodně, že jsou to nějaká potrubí nebo případně nějaké části vodních toků, mosty a podobně. Takže i v tomto kontextu se dá tato aplikace použít. A já si myslím, že to je všechno k tomuto, takže to byla ukázka toho vlastně, jak využíváme družicová data, jaké aplikace na tom stavíme, a které si myslíme konkrétně, že tyto tři třeba by mohly nějakým způsobem pomoct k monitoringu těch jevů, které se týkají klimatické změny i tady pro oblast Prahy. A ještě jsem chtěla říct na závěr, že v podstatě ty projekty třeba toho Horizonu fungují tak, že vždy se tam připraví nějaká myšlenka, co se bude monitorovat, jakým způsobem, jaké metody tam budou aplikovány a potom vlastně je tam takzvaný koncept uživatelů cílových těch aplikací, takže pokud nějaké město třeba má zájem se do těch projektů zapojit jakožto uživatel, tak si vlastně může od začátku nadefinovat, co by chtělo monitorovat, jakým způsobem, jaké době, v jaké oblasti a samozřejmě pak, pokud ten projekt vyjde, tak se to dá dělat v rámci toho projektu. Takže to je ode mě vše. Děkuji za pozornost. Děkujeme paní Kataríně Jupové za velmi zaujímavou přednášku v této oblasti. Poprosila by som dotazy z pléna. Má někdo nějaký připomínku, dotaz, alebo to můžeme nechat na záverečnou část našeho stretnutia. Tak zatiaľ ďakujem veľmi pekne pani Jupovej a poprosím, aby prišli prezentovať projekt Intercost Circular City Resolution, pán docent Tešiteľ a pani doktorka Zuzana Baukalová. Dobrý den, jak už říkala paní inženýrka, já se jmenuji Jan Tešiteľ, kolegyně Baukalová. Teď zrovna má foťák a všechno to snímá. Rád bych, děkuji za pozvání a na rozdíl od předřečnice vlastně nebudu podávat zprávu o projektu jako takovém, ale vlastně o jedné konkrétní akci, která proběhla v rámci projektu Intercost, který je součástí kostové části akce Circular City Resolution. A bude se týkat teda konkrétně zeleně na sídlištích, protože všichni víme, že zeleň je chápána jako, jenom abych zasadil tuhletu akci do politického kontextu, snažili jsme se trefit vlastně do některých témat strategie adaptace hlavního města Prahy na klimatickou změnu. Konkrétně jsme se soustředili na ten specifický cíl 5AA nebo A55, který jaksi počítá s tím, že část péče o zeleň ve městě by mělo přejít vlastně na ty lidi, kteří tam bydlejí nebo kteří to město užívají. Nejenom nemělo by to být jaksi jenom ve správě služeb a nemělo by to být chápáno jenom jako externí služba údržby zeleně. To znamená, taková ta základní otázka, kterou jsme se chtěli nějak dopídit odpovědi na ní, byla, nakolik lidi jsou ochotní vlastně tady v tom se nějakým způsobem angažovat. No a vlastně vycházeli jsme z určitého teoretického rámce, který předpokládá, že ochota lidí se angažovat v té lokalitě, kde žijí, je jaksi spojená s tím, jak jsou tam spokojení, nakolik potom od toho se potom jaksi odvíjí i ten, promiňte, prosím, můžu si sundat tu roušku, mně se v tom hrozně špatně mluví. Od toho se vlastně odvíjí
odvíjí ta jejich ochota vůbec se angažovat. Když se jim tam líbí, tak samozřejmě se to snaží udržet a když ne, tak k tomu mají trošku odtažitý vztah. No a samozřejmě, že ta spokojenost má zase některé faktory, které ji ovlivňují. Tady jsem je jaksi vypočítal, to znamená kvalita, délka pobytu, kvalita prostředí, jak toho sociálního, tak i toho přírodního. No a stáli jsme před otázkou, že Praha je velké město, jak všichni víme, a je tam, jak jsme slyšeli, i poměrně dost zeleně. A zkoumat zeleň jaksi ve všech těch konkrétních případech, ne ve všech typech, ale ve všech jako té zeleně a v typech zástavby se ukázalo jako úkol, na který nemáme ani čas, ani peníze, takže jsme vlastně hledali, na co se vlastně tematicky zaměříme. A volba nakonec padla na tu sídlištní zeleň. A to z toho důvodu, že ta sídliště jsou vlastně takové trochu specifická urbanistická místa, kde vlastně ta funkce obytná jaksi dominuje nad všemi ostatními a lze tedy, nebo aspoň my jsme si dovolili ten přepich považovat je za takovou, jak jsme to říkali, velkou lokalitu, protože předpokládáme, že jako funguje jako jakákoliv i venkovská lokalita. Lidé tam především bydlí, někteří pracují, ale většina jich dojíždí za prací někam jinam a vlastně ta sídliště z tohoto hlediska byla velice podobná. To znamená, soustředili jsme se na tu sídlištní veřejnou sídlištní zeleň. No, jak prvním, nemohli jsme vybrat zase všechna sídliště, snažili jsme se jaksi zachovat maximální pestrost. Jo? Neříkáme, že jsou to reprezentanti něčeho, ale snažili jsme se zachovat jaksi maximální pestrost v těch sídlišť, jako při výběru těch sídlišť, to znamená, tady máte vlastně jejich parametry, vy, co jste z Prahy, tak to asi znáte lepší než já. Ten sběr empirických dat, ta metoda, která byla zvolena, tak to bylo vlastně formou dotazníkového šetření, přičemž ta základní populace, která byla oslovena, byli dospělí obyvatelé, kteří na tom sídlišti žijí, to znamená lidi, kteří jsou starší 15 let a mají tam trvalý pobyt. Z toho byl odvozen samozřejmě vzorek, protože jsme se nechtěli ptát všech lidí na sídlišti, ale byl z toho odvozen vzorek, který jaksi byl vytvořen kombinací kvótního a náhodného výběru. Jako kvóty vlastně sloužila jednotlivá sídliště a v rámci toho sídliště už bylo na tazatelích, aby náhodně vybral jeho obyvatele, přičemž by byl požádán, aby respektoval takovou tu rovnováhu, rovnováhu mezi genderem a věkem, protože to je asi to, co se dá odhalit na první jaksi pohled. Jak už jsem říkal, terénní šetření vlastně proběhlo nikoli v nějakou online formou, ale skutečně ti studenti šli do terénu. Dobrý den, Tiobským telefonu. Chtěl jsem se zeptat na organizaci toho zítřka. Začínáme v 10 hodin. To bylo náročné, kdyby to dělali tazatelé placení. Posílala jste mi odkaz, ale kdybych chtěl, můžu přijít, jo? Nebo, výhoda tady tam toho typu sběru dat je ta, že vlastně máte 100% nebo téměř 100% návratnost dotazníků, což pro ty, kdo dělají sociologické průzkumy, tak vědí, že 30% návratnost už je chápána jako úspěch. My jsme měli téměř 100% návratnost. Ten samotná ta kampaň, že jo, vlastně to terénní sběr dat proběhl vlastně ve třech intervalech v roce, tady jsou napsaný, jaro, snažili jsme se postihnout celou vegetační sezonu, že vycházeli jsme z toho, že přece jenom může nastat situace, že na jaře ty lidi se k té zeleni jako vztahují jinak, než třeba na podzim, když opadává. Takže jsme se snažili pokrýt celou tu vegetační sezonu. No a celkem vlastně ta kampaň jaksi přinesla, tady vidíte to číslo,
přes 850 korektně vyplněných dotazníků, což já považuji za poměrně velké číslo. Jo, takhle chodili studenti a lapali respondenty a zpovídali je. Tak. Data, jak už to bývá, byla nakódována, potom vlastně ten dotazník obsahoval jak otevřené, tak uzavřené otázky. Ty uzavřené otázky byly jaksi nakódovány přímo a ty kvalitativní ty odpovědi, které byly jako otevřené, tak byly kódovány ex post, proběhly zatím, říkám to, zdůrazňuji to, zatím proběhla opravdu jenom ta první statistická, vlastně jenom, dalo by se říct, třídění, analýza prvního stupně a ex post kódování těch otevřených otázek. Takže jsme vlastně na začátku zpracovávání dat, to je taky vlastně jeden z důvodů, proč jsem rád, že tady jsem, že bych se chtěl poradit nebo zjistit, jak dat je hodně poměrně, kdo by měl zájem na nějakých výsledcích, který by mohl definovat, který se dají vytáhnout z už sebraných dat, tak je právě teď přesně ta chvíle, kdybychom se o tom mohli pobavit. No a tady jenom ukázka toho zpracování, jak vidíte, i to vlastně ten sběr dat v podstatě rovnoměrně pokryl ta vybraná sídliště. Co se týká té genderové vyrovnanosti, tak celkem kopírujeme tu strukturu populace jako celek. Co se týká věkové struktury, tak tam se projevila, já tomu říkám, trošku lenost těch studentů, protože tam nám trochu převažují důchodci nad 60 let oproti tradiční nebo takové té celkové struktuře populace. Ale zase musím říct, že to, co jsem teď řekl, že to je možná lenost studentů, možná není pravda, protože my upřímně řečeno neznáme věkovou strukturu lidí, kteří na tom sídlišti žijí, takže je to docela možné, což by mohl být samozřejmě další krok, jak to srovnávat, ale prostě tohleto nám vyšlo, takže tím je to celkem pro mě jako celkem uspokojivý. No a co se týká toho vzdělanostního spektra, tak zase žádné překvapení, až na to, že tam je poměrně v tom souboru dost vysokoškoláků. No, to jsem já teda osobně nečekal. No a co se týká toho, čím se ty lidi živí, tak zaměstnanci jaksi dominují, což se dalo celkem očekávat. Všechny ostatní kategorie jsou víceméně rovnoměrně zastoupeny. Tak a jenom velice, velice letmo, abych spíš dal možnost takových vašich komentářů, tak tady uvádím jenom takové ty základní první nástřel vlastně toho zpracování. Tohle to je vlastně zpracování analýzou prvního stupně otázky, nakolik oni využívají tu zeleň v sídlišti, jestli vůbec využívají nebo ne. Většina z nich ji využívá a to ty způsoby využívání vidíte na té tabulce vedle. To by ty vlastně vznikly určitou ne sumarizací, ale agregací informací, vlastně je to výsledek toho ex post kódování těch otevřených otázek, kdy ty jednotlivé konkrétní otázky byly shrnuty do nějaké obecnější kategorie. Takže tohle to je vlastně obrázek, jak lidé říkají, že využívají zeleň. Samozřejmě, kdybychom to chtěli zjistit jaksi doopravdy, tak bychom museli nasadit pozorování. Takhle se opíráme o to, co nám ty lidé sdělí sami o sobě. Samozřejmě nás zajímalo, jestli co na té zelení vlastně nejvíc oceňují a co se jim naopak nelíbí, co by změnili. A vlastně výsledky, nebo taková ta sumarizace odpovědí na tuto otázku, vidíte tady a vlastně tady. Jak
No a dostali jsme se vlastně, ten dotazník byl konstruován tradičně, to znamená, byla tam zahřívací otázka, pak pár těch otázek, které se ptali na ten kontext, to znamená na tu kvalitu sídliště, jejich spokojenosti a vlastně, jestli tam je dost nebo málo zeleně. A potom se vlastně to jádro toho dotazníku vlastně tvořila otázka, která nás nejvíc zajímala. To znamená, nakolik ti lidé by byli ochotni se podílet na údržbě zeleně v tom jejich daném sídlišti. A tohle je výsledek. Mě teda poměrně překvapila ta četnost toho občas, i když na druhé straně je to takové politicky řečeno ne, že jo, když řekne občas, tak je to v podstatě jaksi nezávazné. Nicméně 11% všech těch respondentů vlastně se k tomu celkem přihlásilo a poměrně velké procento je ještě jaksi nerozhodnuto. Samozřejmě, že dalším krokem bude zřejmě odhad, jak řekl, faktorů na základě těch dat, který máme, který nějakým způsobem můžou vlastně na toto rozložení jaksi vysvětlit. Ještě jsme to nedělali, chystáme se na to. Jak jsem říkal na začátku, nebo tam bylo napsáno, já jsem to asi nezdůraznil, ta data zatím byla, je to jeden velký soubor za 10 sídlišť, jo? Takže dalším krokem může být desagregace toho souboru na jednotlivá sídliště, případně na jejich klastry. To, co jsme udělali, byla klastrová analýza, kde vlastně ta sídliště se nám rozpadla podle podobnosti do tří vlastně klastrů a ukazuje se, to je vlastně první krok takové té vyšší statistiky, ukazuje se, že vlastně tohleto rozdělení do klastrů už, že prostě ta jednotlivé klastry se v té ochotě podílet se jaksi statisticky významně liší, že jo? Což je patrné tamhle z té tabulky standardizovaných směrodatných odchylek. A no, já to zatím nedokážu to, jak si... Mohu to konstatovat na základě těch dat, ale k tomu, abych to nějakým způsobem interpretoval, proč tady je to tak a tam je to jinak, to zatím to dost informací nemám, i z toho důvodu, že vlastně ta sídliště já neznám zevnitř, já to znám všechno jenom zvenku, nebo my to známe zvenku a jenom dokážeme je popsat na základě těch sebraných dat, takže určitě by bylo asi fajn, kdyby nějaký znalec pražských sídlišť vlastně si s námi třeba sedl a popovídali jsme si o tom, proč vlastně je to takhle. To nevíme teďko. No a jak jsem říkal, je to první krok, ten sběr dat je časově asi nejnáročnější, je dobré mu věnovat pozornost, protože když seberete dobrá data, tak potom na to můžete aplikovat různé metody zpracování. Když seberete blbá, tak samozřejmě žádná sebelepší metoda zpracování vám už nepomůže. To znamená, že jsme si na to dávali poměrně velký pozor, aby... A ne každý dotazník, který jsme dostali, se ocitl v tom souboru těch dat. No a takže máme data, máme jich poměrně dost a stojíme před otázkou, co s tím. A vlastně když jsem se připravoval na tuhletu přednášku, tak mě napadly tady ty možnosti, no, které se samozřejmě navzájem nevylučují. První z nich je... kromě publikování výsledků, ke kterému jsme jaksi nuceni a jsme povinni, vlastně to znamená interpretace v nějakých teoretických rámcích, to samozřejmě, ale teď tady mluvíme o tom, o užitné hodnotě tady těch výsledků pro případnou rozhodovací sféru tady hlavního města Prahy, případně jednotlivých těch pražských částí. Můžeme jít dál v té statistice, a tu analýzu prvního stupně, jak si doplnit analýzou druhého a vyšších stupňů, to je jedna věc, sídliště en bloc, nebo prostě jít až k
tam nám to dovolí, bych řekl, velikost toho souboru popisující jednotlivá sídliště. Můžeme jít do toho sídlištního detailu nebo do těch klastrů. No, můžeme samozřejmě, protože už jsme si tam trošku to vyzkoušeli, tak můžeme nabídnout naše zkušenosti. Kdyby každý ten dotazník je šitej na míru, to znamená, tenhle ten byl šitej na míru otázce, nakolik jsou lidé ochotní se podílet, jo, na té údržbě zelení. Pokud by vznikla potřeba hledat odpověď na trošku jinou otázku, tak samozřejmě jsme schopni provést ten dotazník sestavit a ten výzkum provést. No a když jsem, takže to je další možnost, kudy jít, a co se mě napadlo, když jsem takhle brouzdal po webu a hledal jsem vlastně podobně zaměřené výzkumy, tak jsem narazil vlastně na projekt Unalab, jestli se to tak čte, já nevím, je to vlastně evropská iniciativa, kde jsem se ke svému překvapení dozvěděl, že Praha je jedním z těch měst, která se tam taky octla, nikoliv jako ten hlavní, jako ten tahoun, ale jako ten, který vlastně asi přebírá nějaké ty znalosti, že? To znamená, dá se to jako prezentovat i, nebo dalo by se, myslím si, vlastně nabídnout to i jako v rámci té mezinárodní spolupráce. To je to, co mě napadlo, pokud vás napadne něco dalšího, budu je velice rád. Zatím vám děkuji za pozornost. Ďakujem pánovi docentovi, ten nám už uteká za veľmi podnetnú prezentáciu, ktorá sa týkala jedného z veľmi dôležitých aspektov života v meste a špeciálne na tých sídlišťach. To znamená stav zelene a vzťah k údržbe. Tak, áno. No, takže sme veľmi radi, že takýto podnetný výskum bol urobený. V rámci projektu Unalab už bohužiaľ moc toho neurobíme, lebo bol ukončený, ale uvítame akýkoľvek vedecký článok o tomto a môžeme potom naň naviazať, pretože sa ukazuje, že tematika údržby zelene je jednou z veľkých zraniteľných miest našej podpory adaptácie na klimatickú zmenu cestou podpory zelenej a modrej infraštruktúry. Je fakt, že je tá údržba je zložitá a niekedy veľmi náročná, ale zelená infraštruktúra a stromy sú jednou z jediných mála výnimiek, kde tie benefity rokmi rastajú. A toto budeme musieť zdôrazňovať a budeme musieť hľadať spôsoby, ako podporiť údržbu. Ja sa ešte spýtam v pléne, že či niekto má dotaz k tejto prednáške. Nech sa páči, pán Belda. Je zrovna ten úzkum probíhal v době pandemie, tak jestli třeba tohle na to nemohlo mít vliv, když třeba lidi jako právě mnohem víc času doma než za normálních okolností, tak jestli to taky nemůže mít vliv nějaký. No, to nemáme srovnatelná data před a po pandemii. Ono něco proběhlo před, něco v rámci, když to bylo zavřený, ale studenti, když byl lockdown, tak samozřejmě tam nemohli jít studenti, takže to bylo na nich, jak si to pozbírají. To, že ty lidi tráví víc času doma, já jsem spíš uvítal, protože studenti, samozřejmě jsem je instruoval v tom smyslu, že nemají chodit po sídliště a neptat se lidí, kteří tu zeleň využívají. Jo, protože tím by se ten soubor jaksi změnil na uživatele zeleně, když to my jsme potřebovali zjistit názor obyvatel toho sídliště, to znamená, že oni za nimi chodí. Podle toho, jak si je vytipovali náhodným výběrem, tak za nimi šli i do bytu a to, že byli doma, bylo naše štěstí v podstatě. Jo, já bych řekl, že ten respondent byl dosažitelnější. Takže jinak je to tak, že to sídliště skutečně jaksi funguje skoro jako satelitní město, kde lidi, jo, je to monofunkční vlastně struktura, ta obytná funkce jaksi
tam je jednoznačně jako největší a všechny ostatní jsou vlastně potlačen, to znamená, lidi musí jak za většinou, teda za zábavou i za prací někam jinam. Že? Takže když museli být doma, tak to bylo jedině dobře. Jak ovlivnili jako konkrétní odpovědi na konkrétní otázky, to na to nedokážu odpovědět. Děkuji vám. Pěkně, ještě nějaký dotaz, prosím. Nádou, jestli by, že nevím, jaké otázky jste kladli, jestli by se z toho třeba nedalo vygenerovat nějaký efekt, jak ty lidi vnímají tu zeleň třeba z toho, o čem my jsme tady mluvili předtím, o tepelným komfortu, to znamená, jestli tam není tak kladné, ne, taková otázka tam bohužel není. Jak jsem říkal, ten dotazník je vždycky nástroj na jedno použití. No a to jedno použití bylo ten vztah k té zeleni, nikoli spíš na to využívání a spokojenost s ní, spíš než aby... Protože to byl dotazník, nebo to byly dotazy na názory, na názor lidí, nikoli na jejich znalosti třeba. Jo, když to, jestli jako jakou má teplnou, jaksi nebo chladící účinnost, to nevím ani já samozřejmě, a takže nevím, nebylo myslel, to tam. Ta otázka. Spíš myslel, jak se jakoby cítí v tom prostředí, jestli že tam zeleně, jste tam, jo, byli, to... tam hodnotili, jestli je jako údržba dobrá nebo ne, tak jenom jestli tam náhodou nebylo, jak se cítí. Jo, to tam bylo, že tam jako komfort, tam jako charakterizuje, jo, to tam je. No. Jako bylo to jaksi v těch otevřených otázkách, jako jak se k tím vztahují, nebo co se jim na ní líbí, tak samozřejmě vzrostlé stromy, to bylo jedna věc, a potom stín, a chládek v létě a takovýhle, to samozřejmě, to tam bylo. To tam je, ta informace tohoto typu tam je. Ještě prosím, paní doktorka, zoberte prosím mikrofon. Jo, funguje to. Já bych jenom ráda doplnila, že my bychom zhruba v lednu docela rádi uspořádali jakýsi otevřený workshop pro potenciální zájemce těchto dat nebo případně souvislých výzkumů. Jestli bychom se když tak případně mohli domluvit, že bychom mohli si tady třeba pronajmout to místo a přizvat sem třeba zástupci jednotlivých sídlišť nebo čtvrtí, zaprezentovat jim to ještě daleko detailněji a v podstatě rozvíct nějakou debatu, jestli by to chtěli využít, případně co by chtěli využít a jak by se dalo spolupracovat. Protože samozřejmě je to fajn, že ty data budou publikována v odborných časopisech, ale ta využitelnost není úplně... Ta užitná hodnota pro vás, jo? Jako pro nás určitě. Jako to jo, je, není pravdu, úplně no. Dotažena do konce, do té možnosti, kterou to dává. Jo? To znamená, jestli bychom se potom mohli domluvit na nějakém termínu, je to úplně jedno, kdyby se nám třeba s vaší pomocí podařilo sehnat i zástupce jednotlivých čtvrtí, hlavně těch sídlišť, které jsme oslovili, a prostě jim zaprezentovat tuto možnost, protože jinak se to nedozví v podstatě. No, my momentálně, teda když už ještě mám chvilku, tak se poklubím, že v současné době vlastně ta data se snažíme uplatnit samozřejmě v impaktovaném časopise. Myslím, že to bude Landscape and Urban Planning, kam míříme. Vlastně spolupracujeme s etnologickým ústavem, konkrétně s panem docentem Uherkem, který prováděl taky, myslím, pro město v roce 2014 studii využívání veřejných prostorů v tradičním městě, v tom multifunkčním prostředí. A já jsem si přečetl tu studii a k svému překvapení jsem zjistil, že ty překryvy v tom využívání a vůbec v tom, co se jim líbí a nelíbí, vypadá to, že ta zeleň skutečně má parametry veřejného prostoru, jo, což je docela fajn vědět a my to můžeme nějak dokumentovat i empirickými daty. No, takže to je článek, kam teďko zrovna, který teďko dáváme dohromady. Ale je pravda, že ta užitná hodnota pro vás takového článku asi nebude velká. No. Takže kdyby bylo pak možno uspořádat nějaký workshop otevřený samozřejmě pro kohokoliv, ale hlavně se specifikací pro ty sídliště, která byla oslovena, aby ty data mohly využívat. To by bylo velmi asi nápomocné, to je to nejmenší, co bychom vlastně mohli udělat. No, konec konců i pan docent Uherek by třeba
zase od těch, no, no ale to se zvedne pár odborníků, bych takhle pozvala třeba na 3 přednášky, které se vztahují vlastně k tomu tématu a bylo by to pro ty přímo koneční uživatele, které by to mohlo oslovit, no. Takže takhle nějak bychom to rádi udělali a samozřejmě všem bychom dali vědět. Děkuji velmi moc za ten podnětný návrh. Myslím, že na něm budeme společně pracovat. Děkujeme panovi docentovi, paní doktorke za zaujímavou přednášku a dovolili bychom si pokročit našem programu. Poprosím paní Davinu Vackářovou, aby nám přednesla informace o projektu Life Triček. Děkujeme. Dobré odpoledne přeju. Děkuji Marii za uvedení. Já bych v první řadě ráda poděkovala Marii Kazmukové za pozvání na tento workshop zajímavý a příjemný. A vlastně v té úvodní řeči pan ředitel Kijovský zmiňoval vlastně ten kontext adaptační strategie v Praze, tak bych jenom vlastně chtěla vzpomenout na projekt UrbanAdapt, který vlastně byl jeden z těch hlavních projektů, který přispěl, poháněl ten rozvoj adaptační strategie pro Prahu a je příjemné se takhle průběžně potkávat s kolegyněmi a kolegy, kteří se na tom projektu podíleli. Já dneska budu prezentovat projekt Life Triček, který vlastně na UrbanAdapt volně navazuje. Zaměřila bych se hlavně, protože ten projekt je relativně komplexní, tak bych se zaměřila hlavně na některé vybrané aktivity, které vlastně, my jsme tady dneska slyšeli hodně o klimatickém modelování, teplotách povrchu, pocitových teplotách, tak já bych ráda rozšířila dále tu druhou stranu té rovnice, tak jak už bylo načato v té předchozí prezentaci, kdy vlastně se spíše podíváme na to, jak vlastně obyvatelé vnímají ta adaptační řešení a opatření. Takže vlastně ten projekt Life Triček se rozšiřuje tu problematiku na země střední Evropy, jmenovitě teda kromě Česka, Slovensko, Polsko a Maďarsko, čili se zabývá tím cílem je podpořit adaptační procesy ve městech, zvláště v těchto středoevropských zemích. Samozřejmě ta výchozí pozice střední a východní Evropy v oblasti adaptačního plánování je trošku jiná, než třeba v západní Evropě, kde ty adaptační procesy byly spouštěny relativně dříve. Nicméně i v rámci té střední Evropy existují určité rozdíly v úrovni teda to rozvinutí a pokročilosti toho adaptačního plánování ve městech. Nicméně postupně vlastně s tím nástupem schvalování národních adaptačních strategií od roku 2005 se vlastně ten proces urychlil a vlastně dneska už skoro všechny země, i ta větší města, vlastně buď mají nebo dokončují svoje adaptační strategie. Ten projekt vlastně koordinuje nadace partnerství. My se na něm podílíme jakožto Ústav výzkumu globální změny jako jeden z partnerů. Dalšími partnery jsou SafeTrees, Ekotoxa, nadace partnerství v Maďarsku, Karpatský rozvojový institut a Limitor z Polska. V tom projektu pracujeme v 8 pilotních městech, kromě teda 4 českých měst, Prahy, Plzně, Brna, čili těch původních UrbanAdapt měst, tam ještě patří Ostrava, která v poslední době pokročila hodně také s adaptačním plánováním, z Maďarska zapojena Budapešť, ze Slovenska Prešov a Košice a z Polska Valpřich. Takže ty projektové aktivity probíhají vlastně primárně v těchto pilotních městech s potenciálním teda rozšířením i na další města. Cílem toho projektu vlastně na začátku vůbec bylo zmapovat tu současnou situaci s adaptacemi, k tomu se ještě dostanu za chvíli. Ten projekt se zaměřuje primárně teda na problematiku těch přírodě blízkých řešení nebo ekosystémově založených řešení, nature-based solutions, a hlavně teda v kontextu zmírňování městského tepelného ostrova. Nicméně bych jenom ráda zdůraznila, že tenhle projekt je vlastně v té oblasti klimatické governance, čili té udržitelné správy v oblasti ochrany klimatu, čili tam primárně tam není cílem
dělat nějaké biofyzikální analýzy nebo modelování, ale spíše potom rozvíjet ty aplikace v oblasti toho, co ta města můžou využít v tom adaptačním plánování. Takže se v tom projektu snažíme podpořit ty implementační procesy ve všech těch městech. SafeTrees tam vyvíjí vlastně speciální software TreeCheck, který bude brzy k dispozici a který teda umožňuje nějaké efektivní plánování zeleně ve městech s ohledem teda na teplotu, na redukci teda hlavně teploty ve městech. Probíhá tam rozsáhlá komunikace těch adaptačních opatření, kdy vlastně jeden z těch nástrojů je cena, speciální cena Adaptera Awards, kterou teda uděluje nadace partnerství a kde vlastně už dneska na webu si případně můžete najít, existuje vlastně rozsáhlá databáze těch různých adaptačních opatření, které vlastně v Česku byly realizovány. A samozřejmě v neposlední řadě se v tom projektu snažíme zapojit všechny ty aktéry nezbytné pro efektivní adaptační plánování. Tak já dneska budu prezentovat tři takové studie, které jsme v rámci zejména těch takzvaných přípravných aktivit toho projektu LifeTreeCheck prováděli. A první z nich je vlastně taková jakoby hloubková kvalitativní analýza aktérů, kteří jsou odpovědní za to plánování adaptační ve městech. Kdy jsme vlastně na začátku toho projektu udělali sadu rozhovorů se zástupci měst, ať už to byli zástupci radnic, různých městských organizací, akademického sektoru, soukromého sektoru, prostě takový to byl průřez všemi možnými aktéry vybranými, kdy jsme tedy ve všech těch pilotních 8 městech, ještě s nějakým dalším rozšířením po tom, co jsme dělali výzkumně na, kromě těch projektových měst, tam ještě byla začleněna Wroclaw a Trenčína Nitra, myslím. Takže jsme v těch rozhovorech jsme se vlastně zjišťovali vůbec, jaká je ta výchozí situace v těch městech a jak ty aktéři vnímají tu situaci s adaptačním plánováním. A zaměřovali jsme se zejména teda na roli městské zeleně, hlavní rizika spojená se změnou klimatu, stav s adaptačním plánováním, implementace, nějaké bariéry při implementaci těch adaptačních opatření a rovněž jsme tak jako zběžně jsme se tak ptali, jako jestli nakolik mají ty aktéři povědomí o těch adaptačních procesech jinde, jestli třeba vědí, co se děje v jiných evropských zemích nebo státech. Takže celkově jsme teda provedli 91 rozhovorů v těch městech. Ten graf vlastně ukazuje složení těch jednotlivých respondentů, jo, čili to je vlastně to, co jsem říkala, že jak lidi z města, reprezentanti města, tak vlastně různé městské části, různá oddělení toho města, nevládní organizace, městští architekti třeba byli zastoupeni, jo, prostě všechny ty relevantní aktéři, kteří mají co většinou mluvit do toho adaptačního procesu. Co jsme vlastně, jenom stručně zmíním ty hlavní závěry. Jako hlavní bariéru vlastně, jako hlavní bariéra byla vnímána, bylo vnímáno myšlení lidí a neochota ke změně, čili to byla jako vlastně jedna z těch hlavních bariér, která zaznívala napříč těmi rozhovory. Dále samozřejmě tam byly vnímány nějaké strukturální bariéry toho adaptačního procesu, což pod tím si můžeme představit třeba nějakou zastaralou plánovací dokumentaci, legislativní překážky, finanční aspekty těch adaptací. Naopak teda hlavní příležitosti byly vnímány v oblastech té spolupráce napříč různými odděleními, zvyšování povědomí, práce s lidskými zdroji, čili jakoby větší spolupráce napříč tou, jak se tomu říká někdy, tou silo, jakoby strukturou v těch městech, kde se třeba nespolupracuje tolik mezi různými aktéry.
Jako důležitou roli má přístup veřejnosti, tak jak to bylo vnímáno, kdy byly jako významné vnímány nejenom občanské iniciativy, ale vzdělávání, širší osvětové aktivity. A vlastně v té analýze jsme identifikovali i nějaké skryté bariéry, které třeba nejsou na první pohled tolik viditelné, ale vlastně potom ve velké míře ovlivňují úspěch toho adaptačního procesu v těch městech, což můžou být třeba nějaká jako vůbec celková politická vůle, nějaké adaptační řešení zavádět, role nějakých lobby, konflikty mezi různými nároky, třeba na využití území, další záležitosti. Takže to jsou jenom tak velmi stručně teda ty hlavní závěry. My jsme dále jsme se zaměřovali jako na obecnou populaci, na veřejnost a zajímalo nás, jak ty adaptace vnímá veřejnost. A tam jsme vlastně provedli dotazníkové šetření postojů veřejnosti k těm adaptačním a respektive teda i my jsme zohlednili i mitigační opatření v tom šetření. Takže to jsme prováděli teda klasickým kvantitativním dotazníkovým šetřením. Zahrnuli jsme teda města nad 90 tisíc obyvatel ve všech těch středoevropských zemích, takže to vlastně byl reprezentativní vzorek těch měst, populace těch měst ve všech těch zemích. Celkově jsme teda měli téměř 4700 respondentů v tom šetření a hlavní otázkou teda byly vůbec jako celkové postoje k různým adaptačním opatřením. Ale my jsme vlastně, jak tady padlo rovněž v tom úvodu, tak mohou vznikat třeba nějaké konflikty nebo interakce mezi adaptacemi a mitigacemi, kdy ty mitigace vlastně trošku paradoxně byly v poslední době upozaděny před tím adaptačním plánováním a teď se ukazuje, že vlastně, nebo ta politika, ta tendence politická je směrem k tomu více zohledňovat i ty mitigace v těch strategiích. Takže my jsme se vlastně v tom šetření jsme zkoumali vlastně interakce mezi těmi adaptacemi a mitigacemi. A ta studie teda byla předregistrována, to, což znamená v té naší oblasti, že my jsme vlastně stanovili ty hypotézy a otázky dopředu. Dopředu jsme to vlastně jako zaregistrovali, tam byly dány ty metody té analýzy, my jsme to analyzovali pomocí Bayesovských smíšených modelů. A vlastně ty respondenti byli vystaveni takové jako baterii otázek na adaptace a mitigace. Tak tady je vlastně příklad jedné z těch otázek, třeba do jaké míry podporujete zavedení takových opatření ve vašem městě, například teda instalace střech uspůsobených k zachytávání a následnému znovu využití dešťové vody u veřejných budov. Těch otázek tam bylo celkem 58 těch položek. Značná část z nich se právě týkala mimo jiné těch přírodě blízkých řešení. A jaká opatření teda v té střední Evropě lidé podporují, co se z toho vlastně ukazuje? Tak dobrá zpráva je, že vlastně lidé podporují ta adaptační opatření a zejména ta přírodě blízká řešení v relativně vysoké míře ve všech těch zemích bez nějakého relativně vysokého rozdílu. Jo? Čili ta tendence je tam jednoznačně jako pozitivní podpora přírodě blízkých řešení ve městech. Takže ta mimo jiné tím důvodem může být to, že poskytují další benefity, takže nějaká tvorba, rozšiřování ploch zeleně, stromy, parky, zelené, i v nějaké míře i zelené střechy jsou všechno typy opatření, která ta veřejnost jednoznačně podporuje. Dále teda podporuje opatření s pozitivními dopady, což je teda environmentálními dopady, což je třeba zachytávání a využívání dešťové vody k zavlažování zeleně, což jako ukazuje dobře, třeba tady ty typy výsledků ukazují dobře, že ty lidé jako si relativně jsou vědomi těch interakcí, těch možných i nezamýšlených důsledků adaptačních opatření a třeba i vlastně ve vztahu teda jako zelená, modrá infrastruktura, voda, zeleň a tak podobně. A dále jako podporují něco, co bychom mohli nazvat jako technická neinvazivní opatření, čili třeba stínění dětských hřišť nebo oken veřejných budov. Tak tohle všechno se ukazuje v těch výsledcích. Naopak, co teda ty lidé nechtějí? Ukazuje se, že to jsou spíše teda ta technická opatření bez dalších benefitů,
například nepřístupné retenční nádrže, vysoké budovy, tak to lidé jako úplně nechtějí nebo možná ani nepovažují za nějaké adaptační opatření. Nechtějí samozřejmě restrikce, čili zase se ukazuje na druhou stranu, že se jako asi úplně nechtějí, aby je vlastně ta implementace těch adaptačních opatření v nějaké vyšší míře omezovala typem omezení dodávek vody, elektřiny, vytápění, třeba i přístup, otázka přístupu do té zeleně, a nebo přeměny parkovišť, jo, to vlastně to je taky většinou kontroverzní téma, jako nesahejte nám na parkovací plochy, že jo, budeme tam místo toho zavádět zeleň, a nechtějí dále opatření, která mají evidentně negativní environmentální, případně mitigační dopad, což je vlastně například využívání pitné vody k zalévání a nebo kropení ulic. Takže vlastně ty výsledky do určité míry podporují souběžnost těch adaptačních a mitigačních opatření, ale jenom jako do určité míry, a to do té míry, že ty respondenti, kteří jako vyjádřili větší ochotu se zapojit do adaptačních opatření, tak rovněž pravděpodobně snižují emise skleníkových plynů, čili se pravděpodobně zapojí i do těch mitigací, ale naopak to tolik neplatí. Jo, což jako vlastně poukazuje i na různé, jako může poukazovat na nějaké různé hodnotové orientace těch lidí, kteří preferují buď adaptace nebo mitigace, a my jsme to vlastně zkoumali i pomocí nějakých časových postojů, například zda ti lidé jsou více orientováni na přítomnost nebo budoucnost, a tam se vlastně ukazuje, že ty adaptace podporují spíš ty lidé, kteří nepodporují nutně mitigace, ale více se zaměřují na vlastní užitek a více se zaměřují na přítomnost. Zatímco u těch mitigací vlastně spíše očekáváme tu podporu u lidí, kteří třeba více vidí ty budoucí možné dopady, klimatické změny. Takže tohle všechno ovlivňuje potom ty postoje k adaptačnímu chování nebo to adaptační chování jako takové. A to, co vlastně jsem již zmiňovala, že ta přírodě blízká opatření a environmentálně šetrná řešení mají nejvyšší podporu, což vlastně, že jo, lidé rádi vidí nějaké, to, jak se označuje v angličtině, takové ta win-win solutions, že jo, že vlastně všichni vyhrají a vlastně všechno bude efektivně fungovat, ale vlastně ne vždycky samozřejmě to tak lze realizovat a nutně tam někdy vznikají ty konflikty. Nicméně ta podpora vlastně těch dalších kobenefitů generovaných adaptačními přírodě blízkými opatřeními je celkem jednoznačná tendence, co se ukazuje tady těch šetření. Tak a vlastně třetí ta studie byla zaměřená přímo na preference adaptačních opatření v Praze. A tam vlastně jsme více ještě rozšiřovali ten rámec tady toho sociálně psychologického výzkumu o ekonomickou dimenzi, čili my jsme tam vlastně mimo jiné teda aplikovali něco, co se označuje jako výběrový experiment, což je taková specifická ekonomická metoda, která vlastně dále jako projektuje do těch preferencí nějakou, teď trošku zjednodušuju, ale jako ochotu platit za ta adaptační opatření, jo? Čili vyjadřuje to, převádí to vlastně na koruny nějakou ochotu, teda se ochotu platit za podporu těch adaptačních opatření, jakoby v tomhle případě teda hypotetickou samozřejmě, že tady v tom případě jsme to zrovna netestovali, jsme jakoby tu reálnou ochotu platit. A vlastně to šetření se zaměřovalo na vnímání teda změn klimatu ve městech, vln veder a přírodě blízký, opět teda přírodě blízkých řešení. A vlastně teda jaké jsou, ta otázka byla, tak jak jsem vlastně již naznačovala, jaké jsou ekonomické preference pro politiku zvýšení užití těch adaptačních opatření ve veřejných prostranstvích a na veřejných budovách. Jo? Čili primárně jsme se zabývali tady těmito aspekty v tom veřejném prostoru a vlastně jsme se zaměřovali na ta často frekventovaná, užívaná adaptační opatření zelené střechy a zelené fasády na budovách a ve veřejných prostorech stromy, dešťové zahrady, propustné pásy, travnaté pásy, kde opět teda to proběhlo tím online dotazníkovým šetřením. Tady jenom vlastně jsou zpracovány některé výsledky z toho dotazníkového šetření, kde vlastně nejvíce Pražanů se domnívá, že změna klimatu ovlivní hlavně budoucí generace, ale
vlastně značná část i jako hlavní město Prahu jako celek, což je docela zajímavý jako výsledek, že ty Pražané nemyslí třeba jenom na to místo, kde oni bydlí, nebo na ně osobně, když samozřejmě tam ty preference jsou taky vysoké, ale že vlastně je tam i nějaká ta intergenerační a jako více globální perspektiva na ty dopady změny klimatu. Ptali jsme se třeba na zkušenosti s vlnami horka. Samozřejmě většina je vnímá negativně, necítí se při nich moc dobře. A zároveň ty lidé jako vnímají, že do budoucna tato rizika budou narůstat. My vlastně mimo jiné v tom projektu, já to dneska tady neprezentuju, ale zabýváme se tam tou problematikou právě těch kobenefitů ekosystémově založených opatření v podobě ekosystémových služeb, tak se ukazuje, že což vlastně bylo, že třeba lidé jako vnímají jako důležitý přínos pro společnost regulaci kvality ovzduší, což vlastně je zajímavé zjištění v kontextu toho, co prezentoval Honza Geletič ve vztahu teda interakcí znečištění ovzduší a adaptačních opatření. Samozřejmě regulace teploty, mikroklimatu, zadržování srážkové vody jsou hlavní tři vlastně přínosy, které ty lidé vnímají jako nejvýznamnější. Dále teda zase jako zajímavý je, že ty lidi vnímají to, co jsem jí říkala i v tom jako větším šetření, že vnímají ty interakce mezi těmi různými opatřeními, takže třeba většina lidí samozřejmě by ráda měla opatření, která vyrovnaně reflektují snižování teplot a vln horka, zároveň zadržování a zasakování srážkové vody, jo? Takže vlastně i v těch preferencích obyvatel se ukazuje, že tyto aspekty by měly být nějakým způsobem vyvážené v tom adaptačním plánování. A my jsme se ptali na spoustu věcí, ale mimo jiné na to, kde získávají informace, ale to teď není úplně důležitý. Jenom ještě pár slov k těm ekonomickým preferencím, že vlastně naprostá většina těch respondentů by měla jednoznačný užitek ze zavádění adaptačních opatření a jsou za ně ochotně platit v průměru, teda pokud to potom převedeme na ty finance, tak 1500 korun za rok a domácnost, což není vlastně tak v tom poměru těch šetření, tak jak se dělají, tak to není zas tak malá částka úplně. Takže široká pod zajímavým, my jsme tam ještě mimo jiné zkoumali efekt jako druhové diverzity, biodiverzity těch adaptačních řešení, takže ukazuje se, že je tam zase široká podpora pro druhovou různorodost těch řešení, že vlastně ty lidé zase vnímají, že ta řešení můžou být implementována v různých úrovních, třeba i s různou diverzitou. Může to být nějaká jednodruhové adaptační opatření a může to být nějaké vícedruhové a ty lidé preferují teda ty rozmanitější. Více preferují opatření ve veřejných prostorech než na těch budovách, čili hlavně ty stromy, dešťové zahrady, různé pásy jsou velmi preferovaná adaptační opatření a zajímavým zjištěním také, což se vlastně taky replikuje napříč těmi studiemi vnímání dopadů změny klimatu, že lidé, nebo vůbec jako přírodních katastrof nebo nějakých pohrom obecně, že lidé s negativní zkušeností tady v tom případě teda s vlnami veder více podporují ta adaptační řešení, jo? Čili ti lidé, kteří mají nějakou přímější zkušenost, tak jsou více ochotni platit i potom v těch ekonomických termínech. Tak já jsem to prolétla tak trochu rychle, pokud byste měli otázky, tak ráda odpovím, případně něco více jde najít v některých těch našich publikacích a moc děkuju za vaši pozornost. Tak já jsem se jenom chtěla zeptat, všimla jsem si, že ta podpora třeba toho zasakování srážkové vody v Praze, že by to podporovalo pouze jenom 13% lidí. Mně to přišlo docela málo. Jestli mají vůbec představu, co by to asi obnášelo? No, ona většina lidí právě jako vyjádřila tu preferenci vůči té kombinované podpoře, jo? Že ta opatření by vlastně měla být jakoby, když to nazvu multifunkční, jo? Čili že asi nepreferují tolik jenom opatření na vodu nebo jenom na snižování teploty, ale vidí tam tu interakci mezi tou vodou a tou zelení a
vyjádřili preferenci více, teda ve většině vůči těm kombinovaným nebo multifunkčním, nebo jak to budeme nazývat, typům opatření. Těm přístupům. No, mně totiž někdy připadá, že spousta lidí podporuje v podstatě nezalévání pitnou vodou a tak dále, ale přitom se nedochází až k jádru teda té věci, to znamená k těm reálným opatřením, jo? Že zatím vlastně nevidí to reálné opatření, jenom prostě protestují proti zalévání pitnou vodou. Jo, jestli... To by mě docela zajímalo, jestli teda, se na tom pracujete. My teda úplně, my jsme tady ty otázky v tom šetření byly konstruovány tak, že to nejde úplně brát jako protest, jo. Takhle to nemůžeme úplně interpretovat. Ale určitě jako my jsme taky jsme neskoumali vlastně znalosti těch lidí o adaptačních opatřeních. Ty otázky byly vlastně, tam my jsme měli docela jako rozsáhlé testování, protože vlastně hlavní kritérium tady v těch typech šetřeních je, aby to bylo pro ty lidi srozumitelné, takže my vlastně musíme jako trošku slevit z té terminologie i z toho vysvětlování, nemůžeme je vlastně dopředu ovlivňovat a my jsme tady úplně netestovali jsme ty znalosti o jednotlivých adaptačních opatřeních, takže určitě je možné, že pokud bychom šli hlouběji v nějakých vybraných aspektech, že by se tam pak ukázalo třeba něco trochu jiného. Ještě jeden dotaz. Vy jste tam zmínila, že vlastně jste zjistili, že lidi podporují poměrně paralelně opatření na snížení, zlepšení tepelného komfortu a opatření na vsakování vody. Mě by zajímalo, jestli náhodou jste nedělali, a mě by to teda samotného zajímalo, jak lidi vnímají opatření na tepelný komfort, vsakování vody, já to jako beru jako jedna oblast, a znečištění ovzduší. Tyhle ty dvě věci by mě zajímaly, jak ve vnímání lidi jsou. Nemáte tam náhodou něco? Jo, ne, to je samozřejmě velmi zajímavá otázka, ale tímhle jsme se úplně nezabývali. Bylo by to možná jako, bylo by to zajímavý určitě téma pro nějaký další šetření. Určitě by to bylo zajímavý, ale my jsme se tím přímo nezabývali. Akorát nám z toho vyšlo, že jo, jak jsem ukazovala, že tam lidé vnímají nějaký přínos teda těch přírodě blízkých řešení pro regulaci kvality ovzduší, ale možná vlastně zrovna tohodle si třeba ani ty lidi nejsou tolik vědomi, jaká ta přesně ta interakce tam probíhá mezi těmito aspekty. Ještě nějaká otázka, prosím? Pokud ne, tak znovu děkujem Davině Dalackařovej z Czech Globu za velmi podnětnou práci. A chvála Bohu, aj trochu optimistickou. Poprosím paní Suku. Jo, takže dobré odpoledne. Já bych teda chtěla prezentovat projekt Adaptační výzva měst podpora udržitelného plánování s využitím integrované analýzy zranitelnosti. Ten název je dlouhý, takže já tomu projektu budu dál říkat jenom Adaptační výzva měst. Ten projekt je teda podporován Technologickou agenturou České republiky, přičemž realizuje ho Ústav výzkumu globální změny, Ústav informatiky a jako aplikační garanti vystupují magistrát hlavního města Prahy, magistrát města Brna a magistrát města Ostravy. To znamená, že vlastně ty výsledky, které tady dneska prezentuju, nebo ten postup, tak nevznikaly jenom pro Prahu, ale ještě teda i pro ty další dvě města, to znamená Brno a Ostravu. O čem ten projekt je? A vlastně hlavním výstupem toho projektu je vytvořit scénáře zranitelnosti měst vůči teplotním extrémům do roku 2050 a tím vlastně podpořit nějaké jakoby efektivnější zavádění adaptačních opatření, protože vlastně my většinou že známe analýzy zranitelnosti, které se vlastně zabývají nějakým současným stavem, pracují se současnými daty, maximálně vlastně považujeme, jakoby pracujeme s nějakým modelováním klimatickým do budoucna, ale vlastně většinou, jakoby, co se týká nějakého land use, land coveru a populačních projekcí, tak tam vlastně většinou s tím pracujeme, že to je konstantní. My v tom našem projektu jsme vlastně pracovali právě i s těmi scénáři land use, land coveru a zároveň s populačními projekcemi, takže vlastně ta data, která my dáváme k dispozici, tak opravdu jakoby nepracují jenom s tou změnou toho klimatu jako takového, ale vlastně i se změnou na té celoměstské úrovni. K tomu, aby jsme to teda byli schopni udělat, ty scénáře, tak jsme potřebovali jednak nějaké klimatické modely, o tom já dneska nebudu mluvit, když tak, kdybyste něco k tomu chtěli vědět, tak Honza Galetič, který to dělal, sedí tam, jak se pak, když tak zeptejte. Potom jsme vlastně pracovali s downscalingem sdílených trajektorií socioekonomického vývoje, s SSPs, konkrétně teda s SSP 1 a s SSP 2,
A pak jsme vlastně tvořili ještě právě scénáře Land Use Land Coveru a vlastně výstupy toho projektu jsou nějaké specializované mapy a hlavně certifikovaná metodika. Ten projekt končí v únoru 2022, takže my jsme teď už skoro na konci. A vlastně já vás provedu takým jako celým cyklem toho, co jsme tam, jak to celé vznikalo. Ještě předtím možná bych jenom chtěla jako ujasnit do takové pojmy, které já si myslím, že vy jste úplně, nejste úplně jako dobré publikum, kterému bych to měla vysvětlovat, ale pro jistotu. My hodně často se setkáme s pojmama projekce, předpověď, predikce versus scénáře. Ty projekce nebo předpovědi nebo predikce, tak ty se vlastně snaží určit nějakou pravděpodobnou budoucnost a to je vlastně vhodné třeba pro jevy, které jakoby jsou relativně jednoduše jako vysvětlitelné. Když se ale bavíme o nějakém jako socioekonomickém vývoji, tak tam vlastně do toho vstupuje taková celá řada jako proměnných faktorů, že v podstatě my nejsme jakoby schopni tu budoucnost predikovat a proto vlastně potom pracujeme s těmi scénáři, kdy vlastně zkoumáme možné budoucnosti. To znamená, ty scénáře neříkají, jak ta budoucnost bude vypadat, ale jak by mohla vypadat. Je to prostě jenom nějaký jakoby hypotetický, byť jakoby velmi reálně založený prostě pravděpodobný vývoj té budoucnosti. Proč s těmi scénáři pracovat, když to vlastně neukazuje, že jak to bude, ale jenom jak by to možná někdy mohlo být? My vlastně většinou ty scénáře se dělají na škále jakoby 4. Jsou většinou 4, že máme jako nejvíc žádoucí, méně žádoucí, středně žádoucí, nežádoucí budoucnost. A my tím, že vlastně známe jakoby tady tyhle různé trajektorie, tak jsme schopni si vlastně říct nejen, jakoby, čeho chceme dosáhnout, ale zároveň i vlastně jsme schopni jakoby sledovat trendy, které můžou nastat a kterých bychom se měli vyvarovat. Proto vlastně, když jakoby mluvíme o nějakém strategickém plánování, tak je jako dobré nepřemýšlet jenom nad tím, co chceme, ale i co by se mohlo stát. A potom, když vlastně jakoby proskoumáme tady ty možné budoucnosti, tak máme takzvané normativní scénáře, které nám vlastně jakoby ukazují, jak ta naší vize na základě tady těch explorativních scénářů dosáhnout. Proč o tom mluvíme? Vlastně to, že my celý ten náš projekt založí na kombinaci několika typů přístupů, a to teda jak vlastně nějakých jakoby modelovacích přístupů, ať už jsou to teda jakoby klimatické změny, nebo ať už jsou to právě ty scénáře Land Use Land Coveru, tak my hodně jsme pracovali i s participativními přístupy, to znamená, že vlastně integrujeme nějaký kvalitativní vstup s tím kvantitativním. A to nám vlastně tvoří ty podklady a protože že dělat nějaké jako modely predikce s lidma úplně moc nejde, tak ty scénáře jsou prostě vhodné jako proto, aby bychom byli schopni nějak popsat, jak by to mohlo být. Jak jsem ukazovala na začátku, tady jsou teda nějaké tři hlavní datové vstupy. Já teď budu mluvit o tom, jak vznikaly scénáře územního vývoje měst. Tam vlastně jako hlavní báze vznikala nějaká participativní tvorba scénářů, kdy my jsme v Praze a v těch dalších městech vlastně realizovali celodenní workshop, který byl zaměřený na explorativní a právě normativní tvorbu scénářů. To znamená, že nejdřív jsme se jakoby říkali, co by se tomu městu mohlo stát, jak by to jakoby s ohledem teda na nějaký klimatický extrémy, jak by se vlastně to město, jako, co by se mu mohlo dít. A pak jsme nastavili nějakou jakoby vizi, a na základě té vize jsme potom vlastně vymýšleli, jak dosáhnout té vize pomocí formy, pomocí takzvaného backcastingu. To je vlastně ten výstup, vidíte tady na tom obrázku od vás napravo asi. A tam jsme vlastně potom nastavovali nějaké jakoby cíle a akční kroky pro to, aby jsme té vize dosáhli. No a my jsme potom z ty výstupy vlastně nějakým způsobem rozbili do takových jakoby kroků, které se týkají kroku 2030, kroku 2050. To jsme potom spojili vlastně s nějakým kvalitativním downscalingem těch scénářů a těch SSPs. A v podstatě vznikla nám z toho takové jakoby širší kontextuální informace pro scénář SSP 1, cesta k udržitelnosti, a pro scénář SSP 2, střední cesta. No a vlastně tady tyhle ty drivery, to je nějaká jakoby kombinace teda těch výstupů toho workshopu, zároveň toho vlastně, co říkají ty originální globální SSPs. A tohle to potom jakoby určovalo vlastně nějaký rámec toho, jak vznikalo prostorové modelování těch scénářů Land Use Land Coveru.
kromě toho, že jsme teda měli tady tohle širší kontextuální informace, tak pak jsme při tom modelování samotném pracovali s územním plánem z databází Urban Atlas, která nám vlastně pomohla nějakým způsobem specifikovat určité typy zástavby, a potom ještě s modelem Urban Planner, který odhaduje územní potenciál. No a na základě toho jsme vlastně začali nějakým způsobem prioritizovat vrstvy překryvu, které vlastně potom definovaly to, jak ty scénáře vznikaly. No vlastně, když se podíváte, tak u toho SSP 1, tam nám vlastně vždycky převažují spíš nějaké bydlení, volný čas, městská zeleň, zatímco u té střední cesty, tak tam spíš je to víc ekonomicky a individualisticky hnaný, než u toho SSP 1, který je vlastně zaměřený opravdu na nějakou dost radikální transformaci společnosti. K tomu jsme ještě potom dávali dohromady vlastně pro každou tu položku, pro vlastně každou tu kategorii toho land use, tak jsme ještě měnili nějakým způsobem jakoby charakter, to znamená, že jsme vytvořili pro každou kategorii takzvané atributy, které se nějakým způsobem odráží, jak se bude měnit ten land cover ve smyslu zavádění adaptačních opatření. Z toho nám teda vznikla taková nějaká sada, máme nějaké trendy, máme nějaké slovní scénáře, máme mapy, máme atributy. A pak jsme teda nějakým způsobem ještě ty scénáře zase zpětně jakoby zpětně ověřovali se stakeholdery, to znamená, že jsme v loňském roce vytvořili takovou webovou aplikaci, respektive poprosili jsme lidi, kteří dělají pocitové mapy, aby nám svoji aplikaci půjčili a pomohli nám ji uspůsobit, aby my jsme ji mohli užít pro nás seminář. A vlastně během tady toho online workshopu měli lidi možnost nějakým způsobem komentovat ty scénáře, to znamená vyjadřovat se vlastně k těm navrhovaným změnám v tom území. A zároveň měli vlastně možnost i nějakým způsobem ty námi jakoby nastavené atributy těch adaptačních opatření upravovat. No a z toho nám teda vznikly nějaké finální scénáře toho land use, land coveru, které potom posloužily vlastně jako podklad pro ty scénáře zranitelnosti měst vůči teplotním extrémům. To teda jsme teďko, no, máme úplně čerstvé, z začátku tohohle týdne se ke mně dostali krásné výstupy scénářů zranitelnosti. Ty scénáře, kromě toho, že teda do nich vstupovala nějaká tady tahle data, o kterých už jsem mluvila, tak vlastně ta zranitelnost jako taková pracuje se vlastně se třemi hlavními indikátory, což je teda citlivost území, expozice území a adaptivní kapacita území. Přičemž vlastně ty informace, které my jsme jakoby vytvářeli nebo nějakým způsobem jakoby vznikaly v rámci toho našeho projektu nebo které jsme jakoby uspůsobovali, tak je vlastně jak teda ty indikátory pro citlivost území, tak vlastně i pro tu expozici. No a tak, a když se podíváme na to, co nám teda vylezlo ze scénáře cesta k udržitelnosti, to znamená, že základ je vlastně to, že máme nějakou jakoby relativně nebo velmi environmentálně orientovanou budoucnost, tak tam vlastně vidíme, že i při vlastně vysoké míře zavádění adaptačních opatření, takže nám ta jakoby zranitelnost vůči horku v té Praze roste. Nicméně zároveň se můžete podívat, že vlastně třeba tady v téhle části, tak ta zranitelnost paradoxně klesá. A to je vlastně dané těmi změnami v tom land coveru, které vyjadřují právě to zavádění těch adaptačních opatření. Takže na tom je jako velmi pěkně vidět, že vlastně, když my budeme jako dost radikálně ty opatření jako dělat, tak můžeme vlastně jakoby oproti současnému stavu tu zranitelnost jakoby snižovat. Když se podíváme na tu střední cestu, tak tam ta zranitelnost vlastně roste jakoby konstantně, tam se nějakým způsobem jakoby nemění, protože přesně ty změny v tom land coveru jsou vlastně jakoby mnohem nižší a víceméně nepočítá se tam jakoby s nějakým radikálním zaváděním adaptačních opatření. Tady ještě jenom pro srovnání, když se podíváme teda na ty scénáře z cesta k udržitelnosti, střední cesta, tak vlastně vidíme, že v roce 2030 se to až tak moc neliší, 2050 potom už ty změny jsou dost vlastně markantní i takhle na celoměstské úrovni.
No a k čemu teda je to všechno dobrý, tady ty naše výsledky? My ty výsledky teda jednak, jak budeme předávat vlastně těm našim partnerům z řad magistrátu, takže budou k nějakému jakoby využití, k nějaký kritice nebo čemukoliv, co oni budou chtít. Ale co je vlastně důležitý, je tak, že z toho, že je vlastně vidět, že to zavádění těch adaptačních opatření má jako opravdu smysl. A že to může prostě nějakým způsobem jako i v budoucnu, i když vlastně to klima se bude jakoby měnit nepříznivým směrem, takže vlastně nějakým způsobem jakoby může být velmi, velmi, velmi prospěšné. No a to je za mě všechno a moc děkuji za pozornost. Děkuji za tuto velmi jako podnětnou a pro budoucnost důležitou prezentaci. Já sama jsem překvapená, že takým záverom sa na základe týchto modelovaní rôznych scenárov došlo. Najprv dám prednosť vám v sále, pokiaľ má niekto dotaz, prosím. Já jenom rychlej dotaz. Viděl jsem, že tam používáte teda emisní scénář 8,5. Byl i jiný scénář? Jo, máme to pro vlastně pro 4,5 taky a tuším, že to děláme i pro 20, i pro ten úplně nejnižší, ale to se teďko nejsem úplně jistá. My jsme ukazovali tu 8,5, protože to na tom jako nejvíc vidět. A zároveň ještě vlastně tím, jak jakoby tam, že já jsem ukazovala nějaký ty jakoby ty atributy, vlastně to, jak se jakoby bude měnit ten land cover, tak ta naše idea je vlastně taková, že my ještě jakoby děláme nějaký hodnotový jako rozstřel v rámci těch jednotlivých scénářů, takže vlastně každý ten scénář máš nějakou jako nízkou, střední a vysokou variantu. Ale jak říkám, teď tohle jsou taky jako úplně čerstvý výsledky, už jsou skoro všechny, ale jakoby nejsem teď úplně schopná říct, jak se to tam jako moc liší. Jestli k tomu ještě něco můžu dodat. A já bych chtěla jenom ještě vlastně říct, že jako ono to teď tady v tom mým jako průletu nebylo asi tak úplně markantní, ale vlastně to zapojování těch stakeholderů do celého toho procesu bylo dost jakoby výrazný, protože vlastně třeba v momentě, kdy my jsme dělali ty modely toho land use land coveru, tak tam prostě ten, že jo, tam to běží nějakým způsobem prostě na základě nějaký jako matice, ale vlastně tím, že my jsme jakoby ty stakeholdery nechali okomentovat to území, tak se nám vlastně velmi často jako vracely věci typu prostě tady je něco jako, sice územní plán říká tohle, ale tady je zanesený něco takového. Zároveň hodně často ta znalost toho místního kontextu prostě byla jako opravdu velmi důležitá, takže jenom bych chtěla jako říct, že byť to jako na tom finálním efektu, nebo teď to jako možná tak nepůsobí, tak prostě ta participativní složka byla jako velmi, velmi významná pro celý ten proces té tvorby. A myslím si, že je jako hodně podstatný, když se dělají právě ty scénáře, tak ty stakeholdery nějakým způsobem prostě zapojovat do toho. Takže děkuji velmi pěkně za pozornost. A pokud nejsou žádné další dotazy, tak já bych si dovolila vám všetkým moc poděkovat za účast, moc poděkovat za podnětné prezentácie a podnetné poznámky. A veľmi sa teším na to, že sa ešte v budúcnosti na takomto podobnom konzultačnom stretnutí budeme môcť zísť a budeme môcť konfrontovať svoje názory a svoje predstavy o tom, kam sa v oblasti adaptácie hlavného mesta Prahy možno uberať. Tak ešte raz ďakujem vám veľmi pekne za vašu účasť. Ďakujem za účasť všetkým účastníkom online spojenia a budem sa tešiť čo najskôr zase dovidenia. Ďakujem a dovidenia.